We are online. Tada! Jsme live. Jsme live! Dobrý den, dámy a pánové. Vítejte u drakovinových pokeců, Drakovin Talks. Mm-hmm. Dobrou chuť, Aleši. Děkuju. Já se moc omlouvám. Já jsem před 15 minutama zletěl rychle domů. Jsem našel v lednici nějaký halušky se zelím. A šunku, jak jsem si to rychle akorát ekonom dělal a mám strašně hlad, takže budu toho na začátku trošičku jíst, no, ale snad to nevadí. To je jedno, tak já si budu zatím povídat sám se sebou. Tak všechno stíhám, to si to nějak povídej se mnou. Ne, se mnou to řešil Ricky, jestli tady má být von tenhle ten týden. A mně přišlo dobrý, že tady budeš ty, když teď třeba jsi měl ten sen, že jo? A tak. Mm-hmm. A můžeme si povídat jako třeba o tom, tím bych začal. Určitě, o nějaké části tvojí backstory, protože ty si určitě k tomu rád i přečteš, že? No jasný, no. Tak takhle, počkat. Já teda ještě jenom jednu věc udělám. Promiň, já musím si vybustit svůj mikrofon. Mm-hmm. Poslední věc. Protože jsem nějak potichu. OK. Což jako teda asi nevadí, ale bylo by to divný, že ty bys řval a já bych byl. OK. Tak, co teďka? Teďka mluv. Teď já mluvím takhle, ale je to v pořádku. Yes, výborně. Je to úplně ideální. Zdravíme mozka. Čau mozku. Se nemohl najíst, než to zapnul, Aleši? Nestihl jsem to. No měl jsem ten sen, no. Jakoby ten sen, že jo, nebo celkově tam moje backstory. Já nevím teda, kolik můžu říkat, nebo jestli bych... A asi tady nevadí, když řeknu, že nějaký věci o mojí postavě. No nějaký, jo. Ono se na to podle mě stejně moc flowí a tak nedívají ostatní. Mm-hmm. Můžeš říct asi, co chceš. Pro lidi to určitě bude, aspoň část si nech určitě, mm-hmm. aby tam nějaký zvrat byl. Ale takový ty jako reálie obecně, to podle mě říct můžeš. No tak takhle, že jo. Pro ty, co to nepochopili, ono to jako moc ani nebylo z čeho pochopit, protože tam až tak jsem okolo sebe toho jako nedal vědět, tak jsem vlastně, že jo, padlý anděl. Jirka mě nazval poprvé minule mým pravým jménem Castiel, který vlastně je na zemi s tím, že on si nepamatuje nic ze svého božského nebo svého andělského pobytu v nebi nebo cokoliv, jak my to tady chceme jako popisovat. Mm-hmm. Takže a jediný jako co mám pocit je ten, že vlastně jsem tady za trest. Nevím, jestli to je pravda, ale mám takový pocit, kdy vlastně já nevím, proč tady jsem, připadá mi, že jako jsem ta moje bohyně, jak se čte? Chantea. Tak tam, a to je jakoby jeden z těch hlavních důvodů, protože já si jako myslím, že vlastně jsem tady za trest, protože ta Chantea vlastně teď... S tou tak jedná, trochu. Co? Že s tou tak jedná. No s tou tak jedná, za prvý. A za druhý, já vždycky, když vidím prostě nějaký paladiny, nebo když vidím nějaký Yasimari nebo takhle, tak většinou mají s tím svým bohem nějaký bližší vztah. A nebo to jako, nevím, já jsem vlastně viděl jenom jednou v životě nějakého Yasimara, což nemám v backstory, ale můžu se tam připsat, doufám. Takže jako neznám, nevím, jestli to jako tak jako reálně to má být, ale u mě ta Chantea, tak ta se mnou, že jo, mluvila teďka po čtvrtý v životě. Já jsem s ní měl vlastně jenom 3 sny, kdy se mnou jako svým způsobem se bavila, když já k ní se modlím, snažím se s ní nějak jako spojit, nebo když prostě doufám, že ona se jenom bude mluvit sama od sebe, nebo takhle, tak prostě tu mě vždycky ignorovala. Jo, takže i tady z toho důvodu, to je takový jako můj pocit, že vlastně jsem tady za trest, no. Jo, to se určitě snad bude řešit, doufám, že dojdeme tak daleko. A to je pravda, no. Ono, že jo, dosti dávala i, no, setkal se v životě s různýma i znameníma. Hmm. A dá na to Tarik? Myslíš na tady ty znamení? Jako nebo jakým způsobem je Tarik vnímá? Víš, jako prostě někde v backstory se třeba potkal s orlem, jak on zase tam měl symboliku toho orla ve snu.
Tak celkově, že já jsem měl tomu symboliku už, nebo toho boje na té pláni, že jo. Vlastně ten sen, který mi ona ukazovala v minulosti, tak, můžu to říkat? Asi můžu, ne? Asi, částečně můžeš. Uh-huh. No, že tady, Tarik teďka ten sen, osobně, jak já si myslím, že on to bere, tak to bere tak, že teďka ona mě zkouší, že mi vlastně ukazovala, že může se ze mě stát prostě nějaký vrah a nevím čeho všeho, že prostě zabiju o tu orlici, která vlastně je ona, pro mě v mých snech vždycky byla ona, a pak nějaký lev, což to jsem mi ukázal, myslím, poprvé ve snu. Takže, nebo naopak, vlastně tam ta druhá možnost byla, že je releasenu, že z těch okovů. Takže tam, že se mě snaží jako zkoušet a ukazuje mi dvě možnosti, které můžu směřovat. Což způsobem, já jsem tady něco podobného, že měl už na tom, v tom snu, v tom boji, na té pláni, kdy já jsem se viděl jako heroickou osobnost, která tam bojovala, a najednou prostě místo toho, aby udělala tu správnou věc, se už teďka nepamatuju z hlavy, jo. Protože jsem to psal kdysi dávno. Když jsi to možná přece mohl teďka vytáhnout, pro jistotu, ať nekecám úplný blbosti. Ale já jsem to tam nějak jako strašně pošmelil v tom snu, ne? Že jsem tam byl za strašný zmrda. Je to tak? Ne, tam byly nějaký scény, kdy ona ti tam ukazovala různý osoby z tvojí minulosti ve snech. A ty jsi s ní jednal jiným způsobem, než ona by čekala třeba. Mm-hmm. Aspoň tak jsem to pochopil z toho, co tam tak bylo. Ale no, to je asi jedno, to teda asi úplně takhle hluboko řešit nemusíme. No. Spíš jako, no, když třeba, co si myslíš, že by Tarik udělal, když by prostě potkal Orla teďkon obecně? Jako nechal by se jim nějak vést, nebo by na to kašlal? Záleželo by, jestli ten Orel by jako nějak třeba, nevím, představa, že ten Orel by ode mnou celý den kroužil, tak jako už mi to bude připadat divný. Ale jako když uvidím jako normálního Orla, tak to asi jako řešit nebudu. Protože to si myslím, že tady to až tak nedá, no. No a co teďkon Tarik plánuje? Plánuje zůstat se skupinou? Vyhovuje mu to? Tarik plánuje zůstat se skupinou. Jako ta bohyně mi neukázovala nic, co by, jako ona mi říká, že mám, budu mít možná jako na výběr v budoucnosti. Ale teď už je tady Flowy, tak asi. Děkujeme Flowy, že jste přišla, že jsi přišla s celou bandou, ale... Já se můžu dojít. Ne, spíš jako, budu se trochu proč se spoilerama teda. Jo, možná budeš mít jako spoilery od mojí postavy, no. A jinak děkujeme za host od Flowy. Vítejte. Čau. Jsi si pas. Čau, Kubo. Jsi si všimnul, Kubo, že je to taky. No, jako já to beru tak, že jsem tady vlastně hozený do toho lidského světa s tím, že ta bohyně si se mnou hraje, jak se jí zmane, a očekávám, že je jedno, kde budu, protože ona je mocná bohyně, která, když bude mi chtít prostě hodit před držku nějakou věc, kde já se budu muset rozhodnout podle ní nebo tak, tak jako bude toho schopná udělat kdekoliv, že jo. Takže jako tohleto já si myslím, že já mám představy o těch božstvech nějaký svoje a beru je spíš jako takový, že se nuděj v tom nebi nebo v tom někde, se prostě jako strašně nuděj a s náma si prostě tak jako jen tak hrajou, protože jim nic jiného nezbývá. Pak jsou to, já samozřejmě beru nějaký jako jiný boji, takový vyloženě zlý, který mají prostě jako cíl vyhubit, já nevím, že jo, svět, udělat tady všechno, tak jako ty mají jako jdou za svým cílem, ale většina těch bohů, tak já je beru takovýmhle tím způsobem právě, no. Nemám o nich moc velký mínění. Možná je to tím, že mě moje bohyně ignoruje. A ne tolik, už se k tobě vyjádřila zase. Jo. Neměl by jít Korčák trénovat soft? Měl včera v pondělí trénink, ne? Nemůže trénovat každý den, podívej už na ty ruce. Byl unavený. Už mám skoro dojezeno, omlouvám se. Ale zapnul by si Roll20, Aleši, jenom, aby jsme tam pustili muziku do pozadí. Mhm, určitě.
Už jsem dokonce dojedl. Korčák, neměl být Korčák trénovat? Proč ne Jirka? Proč Korčák? Už se loguju. OK, já už jsem to tam nějak zkusil zapnout. Tak. Všechno trvá strašně. V pohodě. Takže on jako vlastně mu jedno, kde bude, s kým bude. A je úplně v pořádku, když prostě tady bude teď chodit s partou. Co by musela parta udělat, aby s nima nechtěl jít? No, musel by se stát nějaký takovýhle jako specifický event, že jo? To jako třeba, když já jsem cestoval po těch turnajích, tak jo, jediný, co mě vlastně zvedlo a donutilo se vrátit zpátky do Slunečnicího pobřeží a řešit, tak byl vlastně ta vize, kdy já jsem viděl, že přichází válka sultánová a tak dále, a to mě vlastně zvedlo, protože já jsem způsobem, když jsem vlastně ten Asimar, ten padlý anděl, tak já jsem vyrůstal hodně jako člověk. A já mám dobrou rodinu, kterým mám prostě úzký vztahy a beru je jako svoji rodinu a svým způsobem jsou pro mě třeba i přednější než ta bohyně, jo, když to řeknu takhle. Takže a tady to jsou věci, které mě potom, že vlastně donutili nějak cestovat zpět nebo jít za nějakým cílem, tak vlastně tý ohrožení té rodiny nebo něco takového. No. No a myslíš, že by ta skupina mohla čistě udělat něco, co by to tady znepříjemnilo ten pobyt s nima? Jakože by Čičo začala uctívat nějakého strašného zlýho boha, prostě démonického. Nebo něco takového, no. Víš? Dokážeš něco takového představit? Jako určitě se dokážu představit, kdyby najednou naše skupina začala chodit a jako začala krást, vraždit, jenom prostě za peníze nebo takhle. Jako vražda v pohodě, pokud je za dobrým účelem, jo? Rozumíme si. Ale kdyby to prostě šlo do nějakých takovejhlech... Jako já třeba osobně, já ani ty démony nebo takhle, zlý démony, prostě ani neberu... jako nějaký zlo dobro, jo. Já prostě tady to vidím fakt jako, že ty bohové si hrajou mezi sebou a svým způsobem ty démoni jsou malí takový bouškové, který jako si taky hrajou, že jo. Jo, takže jako pokud s tím bych asi neměl problém, jenom tak, kdyby najednou ten bůžek nebo ten démon prostě si řekl, hele, musíme tady sacrificenout dvě pany. Jo, tak to už s tím bych měl problém, jo, s tím už bych měl samozřejmě problém a to už bych šel jako tomu démonovi po krku spíš než cokoliv jinýho, jo, ale jinak takhle, já mám trošičku nihilistický možná vidění světa trochu tady, on už to něco zažil, no. Okay. V Roll20 vidíš, jak jsem ti už doplnil i mapu. Já jsem tam tu novou. Nemyslím, že jsi byl správně. No, už to vidím, hezky. Je tam všechno, no. Prostě to akorát to písmo je malinko jiný, ale tak to se snad nic nestalo. Bylo dobré, kdybych to potom jenom i poslal, ten obrázek. Tenhle ten jsem ti neposlal ještě? Možná jo, já nevím, já jsem teďka od neděle nebyl u kompu vůbec. Já jsem teďka přednul ke kompu před 10 minutama, 30. A se pak podívám, víš, tak jsem to posílal. No a co si myslí tady v Lornanovi? Když jste spolu jako teďkon už trávili trochu delší čas? No jako takhle, jo. Tarik Lornana bral ze začátku jako takový ten annoying little brother, který prostě jako nic netuší, že jo. Tak jako sem tam ho prostě musíš proplesknout, aby se uvědomil. A tak si myslím, že ho bere asi teďka, teda popravdě. Jo, jako prostě to vidíš u té jako smrti, kdy najednou prostě, sorry Kubo, já vím, že koukáš, najednou prostě umře prostě nějaký bojovník a on tady chce začít hledat prostě nějaký diamanty a kouzelného magiče, protože prostě umřel ti spolubojovník, jako sorry. Víš, kolik ještě umře? Chápu. A ještě navíc jsme se s ním viděli asi jenom dvě dobrodružství, neřeknu, kdyby prostě to byl nějaký dlouholetý přítel nebo takhle, jako. To je prostě,
to pro Tarika jako mu přijde úsměvný. Takže beru ho jako takovýho trošku naivního malýho bratříčka, no. Teďka tak jako když se s ním už jako ne přímo bratra, že asi takhle ne, ale dostává se k tomu možná, tak. Ale tak z chatu, co má Tarik za přesvědčení, když je paladin? Tak jednak jako asi na to Aleši můžeš odpovědět, ale já potom dovysvětlím můj pohled na přesvědčení. Jo. No já to mám, jak jsem si to tady psal? Hele. Já si nejsem jistý, jestli jsme to vyplňovali vůbec dokonce. Jakoby neutral good, že jo? Takový to, ne, jakoby to good neutral, takový to jakoby ne lawful good, ale no neutral good podle mě, jo. No tohle to. No, já si vždy o přesvědčeních myslím svoje, dejme tomu. Prostě mně přijde, že ta doba, kdy člověk potřeba mít jako definovaný přesvědčení, aby věděl, jak hrát, je už skoro za náma. Že prostě ty si dokážeš jako, ta postava je přece mnohem víc než to přesvědčení. A já si dokážu představit, že přesně, Tarik jako zabíjí, i když má přesvědčení, že je dobrý, protože prostě k tomu nalezne ten svůj dobrý důvod. A to chápání toho přesvědčení je strašně černobílý, bych skoro až řekl. Ale já si hlavně myslím, jako, že to osobně člověka strašně omezuje teda, jo. No, asi no. Ano, taky no. Jo, protože já si myslím, že žádná postava jako není nějakým způsobem takhle ani v reálném světě jako definovaná. No, to jo. Prostě je Velvin Královi. Jo. Jo, tady to. Ale, jo, tam je prostě Skarzlej, Mufasa hodnej. Tečka, ale... V reálném světě jsou ty postavy jako šedý, dejme tomu, nebo každá dělá ty věci za svým nějakým se svým důvodem a pro ní to znamená, že ten důvod je jako dobrý, no. A objektivní dobro jako těžko říct vlastně. Jako těžko říct, no. Dobro je vždycky jako jenom úhel pohledu, že jo. Jako no. Ty zláci, mě se strašně, já proto mám třeba strašně rád postavu Raistlina. Z takový jedný knižní série, já teďka si nespomenu, jak se to jmenuje. Raistlin Meyer, yes. To je úplně libová postava. Je to vlastně z jejich série Dragonlance. Kdy on je mág, který vlastně vyrůstá se svým bratrem, který, oni jsou dvojčata, a jeho bratr je vždycky byl takový ten silný, správný, trošku hloupější, ale prostě takový ten klasický dobrý bojovník, jako jo. No a Raistlin, že jo, vždycky byl, od malička byl nemocný, vlastně kost a kůže, a měl různý dividiny, jo, a potom to jako, i ten jeho, to jak on vyrůstá, tak vlastně vidí potom, jak tu jeho celoživotní lásku jednou načepe svého bratra, jak s ní spí prostě, jo, a takovýhle věci, že... No, ale svým způsobem on teda začíná potom v té sérii jsou vlastně bílí mágové, červený mágové a černý mágové. Kdy vlastně oni nejsou braní jako nějak zlí, dobrý, ale jako svým způsobem takhle jsou, jo. I když ta společnost se tak bere. Jo, i když vlastně v té společnosti ty mágové mají stejný ranky, že jo, když dáš černý mák, tyko ty plebové prostě... K němu furt zlížej, že se ho bojí, že jo? Jo, když, víš, jako, takže není to tak, jakože by to bylo přesně zlý, teďka vás musíme vraždit, protože jsi černý mák. No tak to není. Oni ty kouzelníci, oni mají vlastně i svoje různé věže specifický. No, a tady ten člověk, který podle mě je strašně dobrá postava. On je fakt dobrá postava. A on se z červeného mága se stane černý mák, který vlastně, on se dostane do jedný tý... zakletý černý věže, která vlastně patří těm černým mágům. A on se snaží získat, on ho ještě jako on udělá k tomu, aby získal svoji moc originálně, tak udělá takovej deal special s takým démonem, který se potom musí zbavit a k tomu musí, aby se mohl zbavit, tak potřebuje získat právě nějaký různý další bullshity, to je jedno. Ale vlastně on nakonec měl tu vidinu, kdy nějaký ten bůh se snažil dostat jsem tady na zem a vlastně zničit tu zem a on kvůli tomu, aby mohl tady to udělat a aby tady to mohl zabránit, tak on prostě musí vyvraždit já nevím kolik lidí, prostě udělat jako strašný bordel, aby on se mohl dostat do toho portálu a proti tomu bohovi bojovat, že jo. Jo, takže okay. Víš jak, a to je prostě strašně dobrá postava, ale udělá strašně zlej skutku, jako posere všechny svoje přátele neuvěřitelným způsobem kolikrát.
pomáhá prostě těm zlým postavám v té late stage toho příběhu. On to je na hodně knih teda, jo. Takže jakoby takhle, že jo. Nevím, Jo, rozumím. Hele, Kuba to tady hezky píše. Kubo, přesně to je, že jo, Stanfordský experiment. Zimbardo, že jo, ten to přesně taky říká. Dost podobné věci. Že jo, to je ten experiment s těma vězněma. Jak zavře studenty vysokoškolský do podzemí a rozdělí je na hlídače ve věznici a vězně. No a ty hlídači se prostě začnou chovat úplně jak hovada, začnou mlátit ty vězně prostě po, já nevím, po jaké době, po týdnu ani ne, to skončí tím, že prostě to musí zrušit ten experiment, protože se to zvrtlo úplně jako totálně. No a bylo to jenom tou situací, ty lidi jako sami o sobě nebyli zlí nebo neměli žádný jako vady. Docela hezká knížka, Luciferův efekt se to jmenuje. Má teda dost 500 Je, stránek jakoby třeba. jo, že jo, on je svým způsobem záporák, ale na konci, když jako úplně ten konec prostě přijde, kdy má se rozhodnout, tak jako nakonec prostě on udělá tu nejlíp dobrou věc, že jo. Šangalar, jo? Šangalár, Ale no. Kuba ještě se ptá, víte, kdo umře ve one shotu? Já vím, kdo umřel v našem. Jsme hrávali s jedním týpkem, co sloužil v Legii, tak nám vyprávěl, jak válka mění lidi. No, situační komika, takzvaná. Ne, jako určitě ta situace a prostředí má velký vliv na jednání lidí, no. To naprosto souhlasím. Je to tak. Takže jsem jako rád, že ani tak nějak to nedefinujeme. I když, já nevím, my vůbec nehrajeme na nějak takovou tu jako karmu nebo takový to, jak se tomu říká, Oni tomu říkají inspirace. inspirace, no. Ne. Nehrajeme moc. Že to se Jako... dává většinou podle přesvědčení, ne? Nebo to se dává většinou podle nějakých gólů, že jo? No, já jsem třeba teď, co jsem viděl v Krotiterích, tak to tam Láďa Karpiánu zdával za to, když Bobs vyřešil něco kvalitně svýma dovednostma. Když prostě tam letěla ta šipka v tom prologu, že jo, tak on si to přepsal díky tomu, že umí přepisovat věci jako kvalitně. Ale tak hned za to dostala inspiraci. Nevím, Jasně. mně to asi nepřijde tak jako důležitý. Jo. Nevím, zvážím to určitě, ale zatím Mě jsem spíš zajímalo, ale nenašel tu takhle, důvod. mě spíš se líbilo, ne inspirace, ale nějak jako, já nevím, jestli, já si myslím, že ty jsi nám to totiž z začátku i říkal, a já nevím, jestli jsme to pak jako udělali, jo. Nebo jestli si to pletu s něčím už jiným. Protože já toho D&Dčka taky už mám tolik nasledovaných z různých jako streamů, já nevím to všechno. Že se mi strašně líbila jedna věc, a to bylo takový, že ty postavy si jakoby udělají své vlastní góly. Který vlastně nemusí být vůbec aligned s tou skupinovýma gólama. A když se člověk jako vyřeší třeba to nějak odnit expama nebo něčím takovýmhle. Jo, já plánuju vám i měnit třeba skilly podle toho, co se vám bude dít. Prostě já si dokážu představit, že ty začneš nějakým způsobem mluvit se zvířatama nebo něco takového. Ale jako bude to v nějaké fázi, až se to Shonté zlíbí. Nebo něco podobného, prostě jako můžeš najednou být právě zlej, že jo? A mít nějaký zlý kouzla. Proč ne? Ano. Jako tohle si myslím, prostě přece jenom je to furt dračí doupě a můžeme si tam dělat, co chceme. A to, že tam jako malinko tady změníme pravidla, že ti přidáme jedno kouzlo, no tohle, to je naše věc. To je to, co mi jako, to mi přijde, že na tom nejlepší, no, když člověk vlastně se to není, samozřejmě, chceš jako držet nějaký ty pravidla základní a tak No. dále, ale zase jako nějaký ty miniaturní změny není problém. My jsme třeba měli, když jsme hrávali West na střední, tak jsme měli perky, že každý jakoby byl malý perky a velký perky, já nevím, a třeba malý perk byl a že si měl, já nevím, třeba zelený uši, jako nějaký jako prostě úplně blbost, který ale jednou za čas byly třeba použitelný, protože třeba, já nevím, uměli se ti zakroutit, jo, nebo já teďka si vymýšlím blbost, já si to nepamatuju, jo, Ale ale, no, ale jednou za čas třeba byly využitelný i pro nějakou praktickou věc, ale většinou to bylo třeba úplně nevyužitelný. Jo, a potom jako si měl třeba velký perky, který vlastně třeba, já nevím, mohl si mít lítající koberec, jo, nebo něco takovýhle. Já si pamatuju, že Okay, jsem měl jasně. jednou jakoby velký perk, že jsem měl křídla, že jo. Jo, takže... No jasně. No, a už ani nevím, jak jsme to získávali, jo. Ale jakože mně přijde, že ty pánové jeskyně, pokud jako si vytvořit tomu, aby to dávalo smysl, tak jako No. proč, já si myslím, není problém to nějak upravovat, no. Přesně, já si taky myslím, no.
Já teďkon dostávám hodně, hodně různých rad. Hlavně teda od Jarika s Jersnem. A musím říct, že to je taky zajímavý. Prostě ty mají zase ten pohled trošku ne jiný než já, ale berou jako důležitý jiný věci než já malinko. Že třeba Jersen dá hodně na tu realističnost toho světa. A já za to tak neřeším, nebo prostě jako přistihnu se, že jsem to vlastně neřešil tolik. A tak je taky dobrý se jako nad tím vlastně zamyslet, jestli to tam dává smysl. A tak už jsme se o tom vlastně bavili s tím Zřídlem, že jo, společně jako... Ty tři hospody tam byly takový pofidérní, no, na to, jako to bylo malinký věstečko. Ale no... Já i když jako se... na druhou stranu ono anč tak ne, jo, protože když se na tím vezmeš, tak jako ty máš jedno z nejlepších piv prostě v celé tom městě a je to vlastně mezi dvěma velkýma trading postama, že jo, očekávám. Jo, takže ono jako svým způsobem, proč ne, viď? Ježiš, no, hajstol, na ten se docela těším, ten je docela. Zvědavý, vy podle mě, ty třeba sám taky chceš mít nějaký čas na, no Tarek chce mít nějaký čas na kraftění nebo na nějaký tady ty jako věci tvoje vlastní, který si tam chceš vyřešit? Možná jo, veď? V Highstallu? Možná jo, no. Jako asi myslím, že třeba... Tam podle mě jedno sezení třeba můžeme strávit jenom tím jako lezením zase po obchodech a tak. No jasný, tak určitě. Tady to podle mě i nejlepší. Osobně si myslím, že takhle teda, nevím jak se týče skupiny, že, ale jako Tarik by rád se třeba jako odpoutal od skupiny, a jako hodinku si prostě dělal svoje věci, že jo. Že mě, no. Já si myslím, že tam jakoby i máme dokonce, že to je dobrý pro ten stream, že vlastně ty postavy mají trošičku šanci se vybarvit jinak, než to, jak se chovají normálně v té skupině. Jo, protože přece jenom ty se v té skupině vždycky chováš jinak, než když prostě jsi sám. Jo, příklad, jako já nevím, co Flauí má za démony nebo něco takovýhleho, ale očekávám, že jako nebude před celou skupinou si řešit tady nějaký svůj pakt, nebo něco takového nedává to smysl, nebo víš co, třeba jako, že Flauí blbost, půjde do nějakého jak se tomu řekne, kultu, nebo něco, víš, jo, takovýhle věci, který by nemohla nikdy se skupinou udělat. Já si myslím, že by to mohlo být i dobrý pro ty postavy a pro ty diváky. Jo, by to bylo zajímavý. No. Hele, bylo docela dobrý, že jsme je donutili odejít. Vlastně všechny mi přišlo, že tomu vytvořilo teďkom v tom snu, víš, jako, že to tomu vytvořilo takovou hezkou atmosféru, že to bylo lepší. No a bylo to pěkně. Mně se prostě z nějakého důvodu líbí sny, protože je to zase svět, ve kterém si můžeš dělat úplně, co chceš. Můžeš tam dát tu symboliku, ty znamení, to mě baví totiž hodně. A hodně ta tajemnost toho, no. Když přesně jako ty potom sedíš a říkám, fuf, hustý. Ty. Teď nevím co. Mokrý sny, no, ty baví Flowy jenom. ne, Flowy mi to víme, nebo je. Flowy mě vždycky baví, protože Flowy je taková jako 16, 17 zavřená v 27 let těle. Ale já to mám úplně to samý, já jsem měl tak jako furt 15, takže já to chápu. Akorát řešíš politiku. A to je koníček. To je koníček. A to je hezký koníček, ty vole, to musím říct jako, že... To minulé s Jirkou jsme tady něco, že jo, měli asi 3 hodinu předtím, než jako přišli všichni. Já jsem tady Jirkovi asi půl hodinu, já si myslím, že se musel nudit. Jsem mu říkal... Já jsem ještě u toho něco dělal, takže já jsem tě vnímal tak jako... Na půl. Půl na půl, ale myslím, že jsem si z toho odnes, co jsem tak chtěl říct, ty. Je to tak, no. Takže jsem vlastně Jirkovi jsem říkal všechno o demokratických těch primaries. Flowy má u mě vroubek, no, ještě. Za co? Já jí to řeknu teda už teď, no, ne zítra na streamu, řeknu to dneska. Prostě, já nevím, jestli se díváš na její Instagram a na její stories. Jsem jako koukám, jsem tam jako... Tak ona byla včera nebo kdy, no, předevčírem na Lvím Královi. Je to jsem viděl a to jsem jí tam chválil, yes. A proč no, mám to ale... vroubek, protože šla na češtinu. Tak bylo hodnocení. Nelíbilo tak to jsem neviděl. Flowy, ježiš. Sračka prej, vole. Ukaž to. Teď to píše do chatu, podívej se. Ježišmarja. Viděl jsi originál Flowy? Máš Flowy u mě velký vroubek, ale velký. Velký vroubek. Kolikže máš životů? Já jenom kouknu, tak... Letmo.
D&D Beyond. A počkej, Flavi, zatím nám vypiš tady důvody, proč to byly sračka, protože já kritiku sračka neberu. Odmítám. Vy neumí ukazat emoce. Ty jsou krásný. Jako takhle, já popravdě to si myslím, že tady to v tom, z tady toho důvodu, ten animovaný je vždycky lepší, osobně. Tak oni tam mají, že jo, ty obočí. Ale já mají... taky ukazují emoce, ale vím. Že ty jsi psychopat, který to neumí poznat, tak to je druhá. Psychopati to neumějí, ne, myslím. Asi jo. Kubo. Nevím. Kubo, ty mu nám to musíš říct, to tušíš. Jako, no ne, prostě lví král byl krásný. Byli jsme na něm každý třikrát. Tak na druhou stranu, že o toto je těžší, že jo? O toto, když jako v tom hlasu to je, tak jako o tom to je... Když se jim to povede, tak je to jako dobrý, ne? Nech byla jsi na češtině nebo na angličtině, Flavi? Mozku, nás posloucháš, se nechceš. Psychopatě necítím moc, ale třeba říct, že psychopat je už hodně zastaralý pojem. Okay. Může být. A ne, necítí. Já jsem slyšel, jako neumějí poznat. Nevěřila jsem to těm lvům. A ty jsi neznala lvího krále. Hele, to já bych tady to vynechal, to nemá cenu. Já jsem zase toho zapotil, vole. Já bych se z toho tady jako... Jo, to víme, že promiň, že Simba a přesně a... Nala jsou sourozenci. A to bylo vždycky, že jo? Všichni jsme viděli tohle. Tak jako u těch lvů to jako není až takový problém, že ono to tak většinou bejvá, že jo? Všichni jsme viděli upřímně trailer, že jo? No. Ono je hlavně, že jo, ještě lev má stejný lepší život. Lev jako 16 hodin spí. 7 hodin jako tak jako odpočívá a má sex a hodinu jako možná loví nebo jako bojuje o teritorium nebo prostě takováhle blbost. Že vlastně jsme z toho jejich života poznali docela dost, když tam celou dobu chodili. No. Že vlastně... Hele, no. No, jenom koukám, co píše Kuba. Co je Histrion a co je Logorheu? Že má Logorheu. Tak to legenda. Ahoj. A to není ten pravej, podle mě. Založen 2015. To by mohl být ten z těch pravých. Spíš ne, ale... A co? Dende Legenda. Jo. To je jedno. To je takovej... Twitch troll. Mhm. No, můžeme se vrátit ještě teda zpátky k tomu RP a tady k těm věcem. Hele, přijde mi, že se to zlepšuje. Fakt prostě každý týden hrajem a RP se zlepšuje. Já si myslím, že ono to je o tom sehrání se, no. No, že prostě nám to trvalo a už třeba od toho one-shotu se to podle mě zvyšuje docela rychle. Jak jsme si zahráli sami ten jeden one-shot, tak potom ten čtvrtý díl byl hezký, potom vlastně přišel Kuba teda, tam to bylo všechno super, teďkon to prostě se nějak dojíždí jako pěkný za mě. Já jsem na mě byl docela jako veselý, kdy minule, já nevím, to bylo na začátku, ještě jsme byli v té vesničce, kdy my jako postavy jsme se bavili asi 10 minut mezi sebou, bez toho, aby ty si řekl slovo. Jo, což jako teďkon, naposled. No, naposled teďka. Hmm. Jo, tam na začátku, to bylo super. To jsem si přesně říkal. To jsem si říkal, oh shit. We're getting somewhere. Jo. Dobrý to bylo, no. A pak, no, pak jste jako i brali hezky tu scénu v tom lese, že jo? To taky jako nebylo jednoduchý, prostě se do toho vžít, mohli jste prostě už jít jak v tom podzemí. Ale už to začínalo vejít. Jako, myslím si, že je prostě, promiň Kubo, ale z části to pomohlo, ta smrt, že prostě najednou člověk zjistí, že ten svět jako fakt není sranda, že prostě je potřeba tam takhle jako povídat spolu, domlouvat se, no. Hele, Dando, já tě tady takhle za timeoutím na jak dlouho. Dáme ti timeout, hele, timeout, povídej dál tím. Moc pěkný. Takže jo, no. Je to o tom sehrání, no. Prostě to chvíli trvá. No a co ty? Takže jsem sám jako začínáš být spokojený, jo? Já jsem už hodně spokojený, jo. Už nějakou chvíli jsem docela dost spokojený.
O to větší stres mám ze sebe, že jo, prostě úplně. Co teď vymyslím, prostě všude hledám ploty, nebo tohle to jako vymýšlím prostě furt dál. Říkám si, kolik toho připravit, ale prostě ono to fakt nejde, když vymýšlím moc věcí dopředu. Jako já si můžu vymyslet ty reálie, ale když jako chci vymýšlet prostě, co tam bude, tak mám jako jenom pár bodů, který mám zapsaný, ale prostě nejde vymýšlet ty konkrétní věci vůbec. A je to dobře, jako to je prostě super. Hele, třeba to Baba Yaga, že jo? Tak ta minulé, to jsme potkali jenom kvůli tomu, že freeze hitnul crit, že jo? Je to tak? Ne úplně. Jako ono byste ji asi časem potkali, ale trvalo by to určitě díl. Jo, jasně. A možná byste potkali i něco jiného ještě. Jo, prostě ten les je nebezpečný docela. Že kdybychom prostě bloudili a neuměli najít cestu, tak bychom možná zalezli. Já jsem třeba čekal, že si zkusíte najít nějakýho průvodce nebo něco takového. Nein. No stres jdem za nosem, že jo. A zrovna jako skupina, která má 0 nature checky, 0 survival checky. Mm-hmm. Naštěstí máme freeze, který má každý stat OP, takže aspoň ten to trošičku tahá, no. A Lornan bude mít taky prostě, ten tam má, že jo, ty, jako Bard máš ty vylepšení těch dovedností, takže potom máš jako ve všech nějaký bonusy. Tak je docela hezký. Mimochodem, nekoukal jsi na to, ty jsi byl asi teda na tej dovolené teďko. Já jsem dával na náš Discord videa z YouTube, jak hrát D&Dčko jako Spider-Man, jak hrát D&Dčko jako Iron Man. A je tam prostě build, jak máš postavit tu postavu do 20. levelu, aby měla schopnosti a dovednosti jako Spider-Man, nebo jako Iron Man, nebo jako prostě tadyhle ty hrdinové. A je to prostě třeba 4 levely Warlocka, 4 levely Válečníka, 4 levely něčeho jiného. Víš, a tady tím způsobem jako to poskládáš, ty dovednosti, aby si mohl být, aby to vypadalo, a prostě dohodneš se s DMkem, aby to třeba vypadalo podobně ty schopnosti, víš, jako... Rozumím. Je to hezký, no? Tak je to hrozně hezký. Takhle věci přichází, jo. To nacházíš na D&D Beyond, jo? Ne, to jsem prostě, tohle to jen má je z YouTube, já jsem nějak trávil čas na YouTube, prostě tak jako lezeš, že jo? Znáš to prostě, začneš se dívat na video drakovi a skončíš ve 2 ráno u toho, jak se krmí žirafy, jo? Já mám třeba dotaz, jo, takhle, bereš nějak třeba světový reály, který se dějou, tak bereš si nějakou jako inspiraci třeba ze historie jako světa, nebo kde to vymýšlíš si to úplně on the spot? Nějaký story-based, takovýhle věci? Tak to, co mám vymyšlený, tak nad tím se zamyslím a napíšu si to. Těžko říct, jestli si něco beru, jako moc ne, opravdě. Jako já jsem to víc dokonce stavil okolo vás a vašich postav a vašich backstory, než že bych něco dohledal. Dost beru z pravýho dračáku, nebo z D&Dčka, jako z Forgotten Realms, z jejich historie, jako ty bohové, že jo, a tady ty věci. Ale taky si to upravuju. Z velké části. Aby prostě Ricky nemohl meta gamit, že jo, taky částečně. No já jsem si říkal právě minule s tím Kubou, jako jak to chtěl resovat, tak to byl takový trošičku meta game podle mě, ale jako na druhou stranu říkám, no Tim Bart to asi dává smysl. Aby to věděl. Ten meta gaming, no. Ježišmarja, to někdo posílá fotku, jak jsem se s nimi fotil, jak mu žeru řízek. Na teďka... Jsi někomu žral řízek? Jo, to byla tý Esuba 15-letý jako party. A on se s mnou chtěl vyfotit, tak jsem řekl, že se s nimi fotím, když mu můžu krásit, jako když mu můžu sníst řízek, že? Bude Vašek? A on tam těch řízků bylo víc, takže... Okay. Pohodička. No byl dobrý, Pašku, byl moc dobrý. Ale já mám vtipnou historku ze dneška, jo. Já slavím fejkový narozeniny. Dneska slavím fejkový narozeniny. Protože před 6 lety už mi tady Kuba a další kamarádi, jsem si nějak u nich nechal počítač a běžel jsem za holkama, že jo, pryč. A nechal jsem si u kámošů počítač takhle. A oni samozřejmě, že jo, vzali ten můj počítač, hned uhodli heslo, protože to nebylo až zas tak těžký. A udělali mi několik pranků na mě. Prostě jednak mi smazali celou plochu, jednak mi dali na pozadí gay porno a jednak mi na Facebook nazdíleli, no děkuju za heslo, jo, teď můžou vidět všichni. A díky Kubo. Protože přesně Kuba, jak to popisuje vždycky. Hele, tak to bude něco strašně egoistického, že jo. Jirásek,
A tě, on tam k tomu bude mít určitě nějaký číslo. Co má na dresu? Osmičku. Tak to tam naťukali a prostě tadyhle to tam bylo, že jo. Bum. No a mimo to, že prostě udělali tady ty věci jako klasicky, tak my změnili narozeniny na Facebooku na den potom. A ono to na Facebooku nejde změnit na další třeba 3 měsíce, no měsíc potom to prostě nejde ještě změnit. Takže nemůžeš si furt měnit narozeniny, aby se měl každý Takže den. všichni přáli prostě. Takže mi všichni přáli, ale i třeba rodinní příslušníci, jako teta. Mě prostě na Facebooku psala teta, že jo, a psali, volali mi skoro všichni. A já jsem říkal, no tak toho využijem. Tak jsem vyrazil do Budějic, šli jsme na hamburger, šli jsme do kina, všude jsem se fotil, jako mám narozeniny. A lidi mi furt přáli, že jo. Tak Je jsem jim asi super. potom napsal, jako, že jsou debilové. Takže takhle držíte prostě tady ten mím. A tady to držím už teď 6 let, že chodím na fejkový narozeniny na burger. Dneska jsme teda v kině nebyli, protože jsme tady, ale tak držím fejkový narozeniny, no. Dobrý, tak budu mít dvakrát. No, teď. Takže už koukám, už 6. narozeniny, happy birthday, Jirko. No. Se mi líbí. No. Já takhle, já zase na druhou stranu ten narozeniny, teď se snažím neslavit moc. Já jsem takový jako že naopak. A já taky svoje normálně neslovím, já slovím jenom ty Mím dva. tyhle ty. A po... Když nějak by the way, změnil jsi když tak to heslo, jo? Nemáš už i všude jiráz jako 8, doufám. A sakra. Tak kdybyste přišli o naší DNA Rotveny kampaň, tak víme proč, Kubo. Děkujem. A tak se mají nějakou pasivní schopnost na ty obecné globální vědomosti. Jak oni to tam máme? Já tady jako by popravdě asi hodně pamatuju jedničky, D&Dčka. Protože ty jsem hrál prostě originálně. Hráli jsme trochu dvojky a pak jsme se zase vrátili k jedničkám. Já jsem trojky, čtyřky ani nehrál, nevím, jestli vůbec jsou teda. Jestli oni Jo, to jsou, už jo. tady to je pátá. No. Já jsem taky nehrál. No, ale Ale já vím, že by... tím hodně bojový, že tam bylo jako všechno do boje. No. Dvojka Do byla pěti strašně klaček. vyhrocená, že jo? Ve dvojce jsi měl takový to jako... Takový ty pasivní perception, jakože jak moc jsi nebezpečný, jak moc nebezpečný připadáš těm příšerám, že jo? No a já jsem měl prostě borce, který byl jako hora svalů, že jo? Takže všechno na mě lítalo prostě jenom. No, ale třeba, že jo, ty Který? dvacítky a jedničky jsou trošku řešený jinak, že jo? Že jako já si pamatuju, že crit fail jako byl docela průser. Mně to třeba jako na svém způsobu jako trošku chybí teda, jo? Že tam to jako z toho, sem tam jako vznikaly takové jako situace, kdy na druhou stranu kvůli tomu se docela dost umíralo, že jo, ale co, jaký ty máš tady to názor? Hele, já nevím, no, popravdě. Třeba, já vím, jaký názor má Jerson, ten si myslí, že se používá ve směs jenom 6 dovedností nakonec. Jo, a že by to všechno prostě zkrátil úplně. A ideálně by neházel třeba ani kostkama, ale bral by jenom úspěch, neúspěch. Zatáčel kartičku. Jo, otáčel moje karty z balíku Mně a přijde bral nuda úspěch, tohle neúspěch. to, protože já si myslím, že zase jako je dobrý. Já jsem zvyklý z takových těch RPGček i počítačových, že jo. Kdy potřebuješ mít třeba skill 18 lockpicking, aby si otevřel tady ten zámek. Že jo. Jo, což tady to vlastně vynecháš úplně ty variace mezi, že jo. Úspěch, neúspěch, nevím, no. Co mi líbí. Promiň, skočil jsem mi do Asi řeči. v pohodě. No a tímhle tím, jako mě taky to prostě obírá ty kostky, které jsou, že jo, prostě to je znak toho dračího doupěte. Ale chápu, že jako některý RPGčka se takhle dají hrát. No. Takže popravdě, jako já za sebe, mně se vlastně líbí hodně tadyhle těch dovedností, který má to D&Dčko. Ty nature, až tadyhle ty věci. Asi ještě nedokážu používat všechny tak, jak bych chtěl, ale myslím si, že se do toho dostanu třeba taky. A přijde mi to, že to tomu jako... Prostě mně přijde, že člověka nakonec baví házet kostkama. A je to možná jenom můj pocit z toho. Jo, mně Určitě. přijde, že prostě jim třeba strašně vadí zbyteční hody, ale mě vůbec nevadí. Já vlastně jsem docela rád, když tam jsou. Nevím proč. Já si Já myslím, že to je prostě rád dobrý. vidím házet. Jako mně se líbí takový to jako rozkouskování, že se způsobem třeba, já nevím, hody u toho, když čteš nějakou knížku, snažíš se získat nějakou historii nebo nějaký dovednosti, jak jako, tam to třeba ani není ani jako úspěch, neúspěch, že jo. Tam je to třeba, tam já to třeba osobně beru, že jako když hodíš to low,
tak ti to bude mnohem díl trvat, jakoby ty informace získat. Ale jako není to úspěch, neúspěch, že jo? Hmm. A podle toho, jak low high jako hodíš, tak ten PJ svým způsobem si může určit, kolik těch informací ti dá, že jo? Mm-hmm. No, no. To je podle mě super třeba. No. Tak jsem to udělal v té knihovně, no. Jsem pochopil tak nějak, co mi líbilo. Ne, tak asi tak by to mohlo být tak nějak, no. A crit fail teda? Crit fail? Crit faily jsou dobrý, no. Z tom nemáš, jakože myslím si, že tam nevadí, že to už to nechybí. Že to chybí tak. Jo, mám to podobně, no. Crit faily. Jako, třeba v těch bojích tam ty crit faily fungujou, že jo? Prostě tam, i kdyby si měl plus 12 a dal crit fail, tak se stejně netrefíš. Jo, a stejně tak jako obráceně, když máš kritický úspěch, tak se zase vždycky trefíš, i kdyby si nepřehodil to jeho obranné číslo. Ne, ty jsi nepochopil, jak to myslím. Já to myslím tak, že v originálním D&D ten crit fail byl dělaný tak, že když hodím jedničku, tak nejenom, že to poseru, ale že ale ještě se udělám, něco špatného. Ještě se stane něco špatného, tohle to myslím. Jo, rozumím. No tak asi jak u čeho, bych tak řekl. Jako určitě se to může stát v nějakých situacích. Ale asi to k tomu ještě nepřišlo teď žádná hezká situace, kdyby se to mělo stát. Rozumím, no. Že vždycky jako jsem tam z toho, jako hodně, my jsme kvůli tomu hodně umírali teda, no. Že jako většinou postavy na to vždycky umřeli, že jo, na crit fail, jenom prostě v nějakým boji. Ale zase jako jsem tam to byl sranda. Spíš jako třeba v nějakých nebojových situacích, že jo. No. Jo. To. Ale by the way, to porno ti našli v počítači, který ti dali na tu hraní plochu. Můžeme se jak jsi moc old school, že jako máš uložený porno v počítači? Já nemám, to jsem neměl, to našli jenom nějaký fotky, který ti stahuje podle mě prohlížeč. Víš, jako jak si načítá koupíš. Jo, prohlížeč ti to stahuje, dobře. To byla fotka, to dokonce nebylo ani video. Jo. Fotka gay porna? Jako kdo to dělá? Rudnu? Počkej, ale víš o tom, že ty jsi jako musel prolejzat teda nějaký to gay porno, aby si tě to natáhla? Ne. To ti vyskakuje, ne? Současně na hlavní stránce. Dobře. Jako lhal bych, když bych řekl, že to. Sorry, já jsem si až teďka všimnul totiž Kubu v ten komentář, jo, takže jsem se k tomu musel jako tak nějak jako dobrat informací. No. Jaká je tvoje nejoblíbenější kostka? Moje. Dochází nám nějak témata, co? Já jsem přišel úplně strašně nepřipravený. Chcete udejít od toho? Já jsem přišel strašně nepřipravený, já se mega omlouvám. Ne, v pohodě, já mám ještě, když tak, já určitě. Jo? No hele, moje nejoblíbenější kostka je 100 stěnka. Protože to je prostě, to hodíš a ta kostka se kutálí 2 hodiny, že jo? Což je jako základní super věc, když nevíš, jako, co ti tam padne. Ne, nevím, 100 stěnka je takový mím spíš. Na házení asi 10 stěnka. Viděl jsi někdy 100 stěnku pravou? Viděl jsem pravou 100 stěnku. Jo, to je hustý, co? No, to je jako akule, že jo? No. No. Asi 10 stěnka, mě se 10 stěnky přijou nejhezčí, ty kostky. Jo. No. Hele, já co tady dolem připravím otázky, jo. Mm-hmm, tak na podobnou věc jsem se ptal s Flowy, jak jste začínali s tím dračákem s Rikym, tak předtím jste taky ještě chtěli něco mít s tím slovenským streamerem, nebo co? Ne? Neměli jste předtím ještě něco, nepamatuješ si to. Protože já jsem někde viděl nějaký promo starý, kde tam byl ještě někdo jiný než Krapa. Jo, Rest! Jo, no protože Rest, já se s Restem znám osobně, jako jsme dobrý kámoši, že já pro ně dělám to, co dělám třeba pro Freeze. Tak já jsem se na to chtěl, jako snažil jsem se ho zlenařit, ale pro něj to je blbý, protože to je pro něj jako, my vždycky, když tady to streamem, tak to je jeho prime time, že jo. To kdy on zapíná stream a jako on pro takhle velký streamery, když zapneš ten stream, jako když nestreamuješ ten čas, tak jako ti to třeba sebere, řeknu blbě, ale sebere ti to třeba $500, jo. By přišlo $500 každý týden třeba, víš je. Jo, takhle. Takže jakoby tady z toho hlediska to pro něj není úplně jako dlouhodobě value. No. Hele, a jak tady ty lidi fungujou, jako ty streameři, co vydělávají takovýhle peníze?
na tom Twitchi. Jak jako, myslíš? ne, že bych se na to chtěl dostat, já na to určitě nikdy nebudu. Ale jakože mít ani povahu. Ale oni jako dlouhodobě streamujou kvalitní obsah. V podstatě ano. Tak ono záleží, že? Tak máš jakoby různý druhy streamerů, že? Máš takový ty streamery, kterým jsem byl já, aspoň to si to myslím, nebo třeba je Freeze, který jako jsou dobrý v té hře a ty lidi na něj koukají kvůli tomu, aby se něco naučili třeba. Jo. Pak máš streamery, který jsou jako čistě entertainment content. Jo, to je třeba, já si myslím, příklad úplně Fety Pillow, jako jo, který, že jo, ten tam prostě dělá entertainment. A pak tam máš, že jo, něco mezi, podle mě. A to je tak jako většina těch nejlepších streamerů, si myslím, který jako jsou dobrý v těch hrách, ale ještě umějí dobře zabavovat ty lidi. A pak tam máš streamerky, který ukazují boobs, to je taková jako odnož. A to svým způsobem taky entertainment, takže jako ono, asi to zapadá do toho, no. Takže já si myslím, že to jsou takový tři, tady ty tři druhy těch streamerů, no. Hele, a my jsme to nějak řešili, že jo, když Flowey byla na té party, na tom Midmonku, tak jste nějak říkali, že Arcade Bulls třeba a Agrael jsou kvalitní streameři. A jak se to pozná? No, protože já si myslím, že oni jsou přesně ten úplně výborný průstřel těch obou dvou z těch směrů, jako jo, že jsou docela dobrý v těch hrách, ale ještě umějí dobře zabavit. A třeba já si myslím, že dobře se i starají o svou komunitu. A dobře to dělají tím způsobem, jakože nejsou líní a udělají si svoje stránky, nevím, víš, jo, že rozumím. To dělají prostě dobře, no. Tak bych to asi tak nějak řekl. No a tyhle lidi se tím živí, nebo ne? Tě se tím živí, určitě. Jo? Jo. Bake se tím živí, jo? Bake má třeba super to, že on když jako nemá až tak velký views jako ostatní, jako taky ty velký streameři, tak on má strašně velkou komunitu. Jo, že on má prostě lidi, kteří tam prostě jdou si popovídat, což si myslím, že je fakt jako super. Protože to je pro mě jako jedna z nejtěžších věcí, kterou ty můžeš jako dokázat, a když si ti to povede, tak jako tohle ti nespadneš, jo. Protože ty můžeš jakoby okamžitě změnit hru a lidem to je vlastně úplně jedno. Jasně. To je docela zajímavý. To mi řekni, jako od jakého roku existuje Twitch? A jak tady to jako vzniklo, že najednou prostě to začalo být tak populární? Ty jsi s tím nějak začínal v té době taky? Hele, já jsem se dozvěděl o Twitchi až tak nějak... No, já se ti podívám, jak dlouho mám starý... účet. Já to na sebe nepoznám. A mě musí jít kliknout někdo jiný Twitch, to asi. Pardon. Já mám založený 2012, ty krávo. No. Okay. S tím, že já jsem začínal streamovat až tak 2013. No podle mě Twitch je 2011, ne? 2011, protože ono předtím to bylo Justin TV, kdy, což je jako docela vtipný, jo. A protože oni originálně mysleli, že to bude jakoby platforma ne na streamování hraní her, ale Justin TV měla být jakoby platforma na streamování toho IRL contentu. Vlastně to, co se začalo dělat až tak nějak 2 roky zpátky, kdy jako lidi chodějí ven, streamujou se, nebo jako nějaký vlogy a takovýhle blbosti. Tak a něco jako Shatterbait, ale bez toho, aby ti tam ukazoval každý dick, že jo? Rozumíme. Okay. A což vlastně dneska máš, jako no. A i vlastně ta Just Chatting sekce, to je v podstatě to, co to mělo být. No a potom oni to nějak jako někdo odkoupil, nevím, nějak se to změnilo na Twitch TV. 2.11 pro mě něco takový dlouho. To jako netuším. Já jsem si to všimnul, až když já jsem hrál LoLko v té době a vím, že Freeze popravdě podle mě byl jeden z těch prvních, na který jsem koukal lidí. Aha. Protože Freeze byl dobrý v té době v LoLku a hrál AD Carry a já jsem hrál AD Carry. Takže jsem se teda na něj koukal, na to když streamoval a přesto jsem to nějak objevil a pak když jsem začal hrát Hearthstone, tak jsem si řekl, hele, jsem docela dobrý, mohl bych to streamovat. Bum. Jasně. No. Hustý.
to je dobrý. No. Mám ten Twitch, jako nevím, no. By se si to musel zapít někoho, nebo musel bych si z toho přečíst. No všechno se dá zjistit, jo. Všechno. Hele, ahoj Jariku, vysíláme od 8:30, že jo? Jo. No, v podstatě tak. Je on to vlastní Amazon Twitch? No, Amazon byl odkoupený, to je takoby ta pikoška, jo. On ten Twitch byl odkoupený Amazonem asi tak, já nevím, 4 roky zpátky, 5 let zpátky, když se nekecám. A vlastně od té doby vidíš ten shift, kdy se z toho, jinak kdyby si šel na Twitch před 6 lety, tak to byla šílenost. A racial slurs v chatu, a fotky, emoty, dick picu, já nevím co všechno prostě, jo, tako. To byl úplně Wild West, a což samozřejmě jakoby, že Amazon viděl ten obrovský potenciál toho, kdy to odkoupili, a od té doby se to začíná jakoby jít takovým tím víc YouTube stylem trošičku, že musíš to udělat jako PG-13 and shit. Na druhou stranu já si myslím, že v hodně ohledech od té doby se to jako zhoršilo. No. Třeba taková jako věc, jako kdy Twitch má strašně dvojitý metr na svoje partnery. Jo, kdy máš prostě partnera, který je s nima, já nevím, 5-6 let a má 20 000 diváků každý týden, nebo každý den, tak najednou udělá něco a nedostane za tady 100 ban. Jo? Ale pak tady to někdo udělá někdo jiný, protože oni jako pořádně ani nemají jako pravidla moc vypsaný. No, já jsem tady měl jednou takový jako úplný fopa a vlastně za něco, co někdo dostal kolikrát ban, tak já jsem prostě nedostal ani warning, já jsem nedostal ani timeout, jako jo. Víš co? Takže jako, no taky záleží, no, jak jako máš vztahy s tím, je to takový trošičku, nevím, no, nemám to moc rád. No. Okay. No a teďkon třeba na YouTube taky přidal nějaký ten subscribe možnost, ne? Jo, to už je dlouho, no. To je to úplně dlouho. Super pro všechny streamery, jako Twitch Prime, že pokud máš Amazon Prime, tak... Ale na YouTube, že to přidali. Neviděl jsi to? Na YouTube si taky teďko můžeš dát odběr u nějakého kanálu za peníze. Já takhle. Subscribe. Aha, za, ani nevím. Prostě zase $5. Podle mě třeba Stera to má. Jo, to je možný. Že prostě můžeš mít odběr tadyhle na Twitchi za $5 a nebo za $5 na tom YouTube. Taky tam vytváří nějaký... Je, tak vám to dává smysl, že jo, protože oni jako chtějí teďka YouTube, to stejně jako Facebook. A Facebook teďka to vlastně udělal taky, že jo, pro ty svoje streamy nebo pro ty lidi, kteří tam jako u nich streamujou. Kdy... A stejně jako Mixer, že jo. On teďka o tady co bude strašný boj, protože streaming, tady ten streaming je budoucnost, jako televize a... Pokud jako budou chtít přežít, tak já si myslím, že všechny televize za 10-20 let budou streamovat na tady těch platformách. A já si myslím, že já možná jsem takový trošku megaloman, možná jsem takový jako šílenec, ale já myslím si, že mám takový docela dobrý vize. Tak, ego. A já si myslím, že vlastně to, co dneska máš televizi, tak to bude za 20-30 let tady ta platforma. Jo, a nebudou tady jenom streameři, ale budou tady prostě show. Už to vlastně vidíš dneska, kdy nemáš, máš jako některý streameři prostě jedou cooking show. Jo, vidíš to vlastně na nás, my děláme drakoviny, to je prostě televizní show. Jo, a já si myslím, že tady s tím směrem, tady tím směrem se to bude posouvat a vlastně z toho bude ta příští televize. Takže... Jo. Viděl jsi Black Mirror nebo ne? Viděl všechny díly. A tam... Já jsem teda neviděl všechny, já jsem viděl asi jenom 2 série. Mm-hmm. Ale tam je nějaká taková taky z budoucnosti, kde ty lidi musí jezdit na kola, aby vydělávali, že jo, peníze. To je super díl. A tam takhle fungují taky dost podobně vlastně ty show, že jo. Že oni prostě mají jako ten svůj pokoj a tam to furt jenom si překlikávají nějaký takovýhle show, no. No mě to tak napadlo. To je jako jo, no. Tam je to udělaný, no. Ale tam je to takový, tam je to smutný někdy, že nebo celkově na tom Black Mirror je smutný, že často prostě vidíš jenom a část toho světa, že jo. Jo, protože mě se strašně líbilo, jako když jsem borec, který už měl potom tu svoji vlastní show, vykouknul ven a najednou tam viděl prostě krásný prales. Tak dále, mě by jako zajímalo, jestli právě, že jo, tady ty jezdci jsou vlastně jenom vyrábějí elektřinu
pro nějakou společnost jinam. A tady ta hra, kdy oni si dělají vlastní pořady, je vlastně jenom něco, co je udržuje u toho, aby ti vlastně jezdili furt na těch kolech, že jo? Víš, jak, víš? Že tam je těžko jakoby na to říct, ale vlastně jo, no, je to tak. To je hustý, no. Jako já vlastně, já nevím, ten seriál mě mega baví, ale nevydržím se na ně prostě z nějakého důvodu dívat. Prostě je to až takový, mě z toho trochu mrazí vždycky, když to vidím. Víš, jako některý ty díly, no. Protože je to jako dost reálný. Je to dost reálný. A jako některé věci jsou jako v podstatě už skoro tady, že jo? Právě. Ne, jako určitě streamování, no. Streamování vtipný. A ty už to nechtěl dělat? No, proč jsi skončil jako nějak pravidelně? Takhle, já jsem měl víc důvodů. Jakoby jeden z hlavních důvodů byl to, že já jsem přestával hrát Hearthstone, protože mě už to přestávalo bavit. A já no, jsem jako zkoušel streamovat jiný hry. A uvědomil jsem si, že mě to jako často nebaví. Jo, že já si radši, já jsem rád, když si zahraju sám hru v klidu a užiju si tu hru. Zatímco když to jako streamu, tak ty jakoby furt musíš mluvit, zabavovat ty lidi a vlastně ani si neužiješ tu hru. Jedna věc, druhá věc je podle mě, že to je, já si osobně myslím, že to je jako šílený. Když, to je šílený job, ty nemůžeš prostě si dát pauzu. To není jako s tím, že jdeš na dovolenou, kdy chceš, protože si prostě sezmeš 10 dní dovolený, jedeš, jo. V práci se nějak zařízej, jako to nejde. Jo, není to jako, já nevím, i u toho YouTube teoreticky, ty si můžeš jako nahrát dopředu nějaký videa, jo, který se ti tam budou postovat, jako jsi v pohodě, že jo. Ale u toho Twitche, ty když vlastně týden nestreamuješ, vrátíš se, tak máš 70% lidí. Jo, a jako, no, lidi říkají některý, že jako tak není, ale u všech těch streamerů to tak vždycky bylo. Jo, já si myslím, že to musíš mít jako kurva velkou presence a jako málo který velký streamer jako fakt přežije třeba měsíční ban. A jako když tady to udělají, tak i třeba Dr. Disrespect, jako mu to najednou z těch čísel, kdy měl v minulosti 35 tisíc každý stream, měl nějaký ten týdenní nebo měsíční ban a jako pak se vrátil, první stream měl třeba 50, ale pak mu to spadlo na 20, jo. Jako třeba výjimka byl Tyler třeba, to je jakoby League of Legends streamer, který ten udělal jakoby comeback stream tak úžasný, že tady měl nějakých 300 tisíc jako diváků a vlastně mu to udělalo ještě reklamu, jakoby víš co. Jo. Takže jako pokud vymyslíš nějaký takovejhle styl, tak samozřejmě se to dokonce dá i využít, jo. Ale jako pravidlo si myslím, že to je jakoby práce, kterou ty musíš dělat furt a bez přestání a je to jako na vymletí mozku teda. Hele, a ono si, ale ono jde tady, vlastně by si streamoval jenom, že si, že máš nahraný video a pouštíš ho tady. To by vlastně šlo taky nějakým způsobem. To by šlo, ale já si myslím, že to je jakoby půser, to je totiž jenom u pár lidí. To je jenom u těch lidí, kteří jsou zvyklí nekomunikovat se svým chatem. Jo, jasně. Jo, že pokud ty seš jakoby streamer, což jako 90%, 95 možná, jako si myslím, že je. Kdy ty vlastně s tím chatem komunikuješ, tak oni jsou zvyklí a ten Twitch funguje trošičku jinak, jako. Jo, kdyby lidi chtěli koukat na videa, tak chodí na YouTube, že jo, tam se na to můžou podělit kdykoliv. Okay. Když to děláš jako full time, že to práce jako každá jiná, to právě není. Já si myslím, že to je horší práce než jakákoliv jiná. Samozřejmě můžeš z toho mít jako víc peněz, můžeš mít z toho víc fejmu. Jestli to je jako zábavnější jako podle mě zase na to. Já si určitě, jako jo. Ale na druhou stranu myslím si, že to je mnohem těžší práce než 9 to 5 job. A jako to si myslím, že je třeba jako ani nevyčíslitelný, jak je to dost těžší ta práce. Kdo si to jako nezažil aspoň pár let, tak jako myslím si, že se neumí ani představit. Není to jako freelancing, ani náhodou. No. Ani náhodou to není jako freelancing. Že ty jako freelancer, ty můžeš si na 2-3 týdny klidně odjet, můžeš si odjet na Bahamy, můžeš si s Bahama prostě, já nevím, pokud jsi grafický editor, tak si můžeš to dělat prostě na Bahamách, u toho prostě být na dovolený. No nemůžeš dělat jako se streamingem. To stejně jako když jsi dřevorubec, nebo ne dřevorubec, já nevím, třeba děláš se dřevem, děláš nějaký stoly, tak samozřejmě ano. Co si neuděláš, to nemáš. Samozřejmě, to je to s tím streamingem taky. Ale furt, když to vynecháš, tak jako pokud máš zásoby peněz, pak se k tomu vždycky můžeš vrátit za
i třeba půl roku, jenom oprášíš prostě marketing a nejen co všechno a jdeš znova. Jo, to u streamování nejde. Rozumím. Hele, a... Právě že ne, se... Shangalere. Podívej se, že to fakt není pravda, to je to. Málo který. Jako samozřejmě teďka Lyric si třeba vzal po, což je jeden z největších streamerů. Já ještě to sorry, že do toho skáču. Moje Lyric. No tak ten si vzal jako asi desetidenní dovolenou po 7 letech streamování. Fakt. Jo. Ty krása. Jinak streamuje 6 dní v týdnu prostě. Promiň. Shangalere, si skoč pro pivo, ale ještě ty taky a můžeme tady kecat takhle jako do nekonečna. Hele, ale my jsme se o tom právě včera bavili taky. Taky u piva teda. Ale řešili jsme, že já jsem že teď se přihlásil na Drakovinový účet na Instagramu a tam je Jirka Král. A asi jsem tam dal odběr já nebo Flowy, nevím, je to jedno. Ale... Nejspíš Flowy. Ale koukal jsem na ně, ten je nadovolený na Havaji, tak jsem si říkal, jako, že asi nějak to streamování mu vydělalo. A pak mi brácha říká, že on měl dokonce otevřený obchod někde ty bláho v Kotvě. On to má co? Furt. To má furt ještě. No on není streamer, jo. On je youtuber. Okay. To je rozdíl. On jako streamoval, ale já lidi, kteří nezačínali na Twitchi, neberu jako streamery. To svým způsobem jako Agraelus taky není úplně čistý streamer. Podle mě, protože on taky začínal na tom YouTube, že jo. A samozřejmě dneska už bych ho bral jako streamera, protože on dneska jede Twitch jako ten hlavní content, který dělá. Takže u něj to je trošičku jiný, ale jako to Jirka nedělal nikdy, že jo, vlastně. Jirka Král, jako já si pamatuju, on streamal docela hodně Hearthstone. Takže on streamal jako jednou za 2 týdny. Tak to bylo moc, jako já vím, že měl jedno období, kdy streamoval třeba skoro celý měsíc, ale pak jako už zase nestreamoval třeba půl roku, jo, takže to není stream, on měl spíš ale YouTube, no. Ok. A ten prostě taky měl jako zábavný obsah, lidi to bavilo se na něj dívat, já jsem asi nikdy neviděl jeho jediný video. Já taky ne moc. Jakoby já celkově nekoukám moc na český YouTube, což je jako vtipný, protože to, co dělám, že jo, ale... Ale nekoukám na to moc. Já maximálně koukám vždycky na ten začátek, abych se ujistil, že ta reklama, kterou mají udělat, je správně udělaná. Farmář hledá ženu. No. Tam jako byl, jo? Nebo a hledal ženu. Oh shit. Snad ne, ne. Aleši, je tady na to je dotaz, jak jsi zužil e-suba party. A dobrý, pohoda. Ožral jsem se tak akorát, nebylo to nic šílenýho. Ani nic málo. Pokecal jsem s hodně lidma, který jsem dlouho neviděl. Takovýhle party jsou vždycky dobrý, řízky jsem si dal. Hlavně předtím, než jsem šel na tu party, tak jsme šli s Xnapim a s Ondrou Báčou, se Smoukem, jsme šli hezky na žrádlo a dal jsem si úplně mega tatarák s 3 česnekama, jsem si to pomazal, takže jsem tam musel pro všechny strašně krásně smrdět. A jsem si říkal, to mi nevadí, protože mám chuť na tatarák. A takže dobrý, pohodička. No. Okay. Jenom teda trapná samozřejmě Flowy, já ji nebonzuju. Já říkala, že tam půjde, tak samozřejmě zase hodila asociální kartu a nedorazila, takže jako... Víte, ale na Medmonku byla. Na Medmonku byla, no, protože tam byly větší fame lidi, že jo, tak samozřejmě tak rozumíme. Flowy, dělám si z tebe vždycky jenom srandu, prosím, dělám mi to nebrz. Jako, já si dělám srandu ze všech. Ne, tak hlavně ona, že s Memongem, ona nějak spolupracuje, myslím, i Flowy, to je jako další věc. Takže to jako dává smysl asi. Jak si tady posledně dávala tabletku, že? Tabletku pod jazyk, no, to je furt stejný. o tom se nebavme, já jsem to v životě neměl. Co ty? Ty jak jsi směl teďka poslední týden? Povídej, co jsi stihnul? My jsme hráli v sobotu, jak softball, tak dračák. Softball jsme hráli tak, že my už jsme první po základní části, takže tady ten a ty, co jsme s nimi hráli, ty byli určitě druhý. Takže se jako pro nikoho to nic neznamenalo, tak to bylo celý takový jako... Ještě mi to nešlo, že jo, do toho všeho pře právě. Jsi chlastal, jo, nebo co, nebo... Co jsi... Ne, prostě ani jsem se jako nevylil, ne, ale prostě jo. Mě to sralo celý. Víš, jako bylo to úplně zbytečný, nešlo mi to, nevím, celý na hovno. Celý na hovno, no. A do toho ještě teď konfátek, že jo, jedeme do Itálie na ten jako turnaj, kde máme jenom těžký nadhazovače a proti nám tady házel nějaký klučina, který prostě házel pomalu.
Takže vlastně oni ho jenom, aby získal zkušenosti, tak ho tam no, dali, přesně, takže jste si ani nějakýho vlastně mladšího kluka. Netrénovali. No. A takže jako super. A večer jsme teda zkoušeli s Kubou ten one shot pro vás. Dělali jsme beta test Kubovi. Já musím to dob vyplnit, já jsem to neměl čas teďka, protože jsem fakt až vlezl teď domů, no. Jo, ono to není na dlouho, to je kousíček jenom. No. Ale jo, je to docela vtipný. To bude teda příští týden, že jo? To bude příští týden, no já v pátek teďkon... A to bude i freeze nebo nebude freeze? Měl by být, už říkal, že jak vypadli, tak může dobrý. My jsme právě dneska měli když tak hrát semíčko podle mě. Nebo co? Mhm. Semifinále, oni vypadli ve čtvrtfinále, že jo? Měli hrát semifinále a dneska by věděli, jestli bude příští týden nebo ne. My jsme byli dohodlí, když tak. Protože on nepředpokládal s tím, že prohrajou, že jo, minulý týden. On byla smůla, no. Počkej, jenom ve farmě hledá ženu. Mňáči, moc koukáš na televizi. To ti strašně degenerují takovýhle pořady. No offense, ale jako... Come on, zamysli si nad svým životem. No jo, no. Tak to byl Jirka Král, no. Jako tady ta Twitch komunita je docela vtipná a musím říct jako no, ne jako, jako já nevím jak to říct, je to zvláštní svět prostě, s tím se jako člověk vůbec nesetká a já až teďkon zjišťuju, jak je docela velký. Jsem jako si vůbec nemyslel, že to má tolik lidí, no. No tak ono, já nevím kolik to je, ale to už, hele Twitch, monthly users. Hele, yes, monthly active users, bam, 22 milionů creatorů. Každý měsíc to je creatorů. Já potřebuji vědět, kolik na to kouká lidí. Hele, 81,5% of Twitch users are male. To je asi 55% mezi 18 a 44. 2,2 až hele. 3,4 mega v průměru každou chvíli kouká na Twitch. Come on. To jako není ten nejdůležitější stát. 2,4 mega v jednu chvíli furt kouká na Twitch, jo? 4 mega v jednu chvíli. 4 mega? 4 mega v jednu chvíli. Jakoby každý moment. Jako každou sekundu 4 mega. Bože, tady máš 25 důležitých statů a nedaj tam ten nejdůležitější stat a to je kolik to jako má active viewers. Každý měsíc jako. No, no, asi to nejde. A jako je to strašně kotel, že jo. Ono vlastně i kvůli ty Twitchi je e-sport takový, jaký je, že jo, protože vlastně to, než bys to dostalo do normálních televizí. To by se v životě... To je pravda, veď, ty vláho. No, to by se v životě nedostalo. Prostě v životě nedostalo. Všechny, jakoby všechny tady ty společnosti, které to dělají, tak je to z toho důvodu, že to házuje na takovýhle platformy, že jo, většinou to byl fakt jenom Twitch, protože on je jako Justin TV na začátku byl tam jako StarCraft teda, no. Ale ten Twitch to udělal až takový jako mainstreamovější, protože lidi to bavilo a rozrůstalo se to, no. Jako jinak by to ani neexistovalo. A dneska se podívej, že jo, dneska ti dává Audi, sponzoruje ti turnaje, Mercedes ti sponzoruje turnaje, a nevím co, Coca-Cola ti sponzoruje turnaje, jo, a to je fakt mega, je to jenom kvůli tomuhle tomu, no. Já to už posíláš kvůli drakovinám? Jarek. Tak to je dobře. To je dobrý? No, jako na tom Twitchi je docela dobrý to, že záleží, no, je to jakoby hodně ta gaming komunita teda hlavně, jo, protože přece jenom jakby z toho to vyrostlo a myslím si, že i nějakou dobu to bude a oni, i když teda nevím, ale říkají, že se snaží to mít jako gaming komunitu, i když jako, já nevím. Jako už je to kecací komunita. No. Podívej na nás, podívej, jak tady hrajem. Je to tak, je to a tak. A můžem se když tak potom něco někdy zahrát, jako zase. Můžem. My jsme teďka nedávno hráli nějaký takový ten Rock Space, takovou blbost. Já jsem nejlepší v Heroesech trojkách. No ale to zase, to je to, co jsme tomu říkali, jo. To je ta moje vize, že já si myslím, že jelikož teďka už vidíme ten posun, což je reálně dobře, Twitch je tady 8 let, a tak jako, jak to opravdu bude z těch 20-30 let, že pak už tady budeš mít cooking shows a jasně, D&D shows a ten gaming možná půjde do pozadí, no.
Ne, Prostě. ne, ne. Na Twitch se nevrátím. Já abych to dořekl, jo. Tak ještě proč vlastně jsem přestal streamovat, že jo? Já jsem ti řekl jenom vlastně ten první No, důvod. jo, A to bylo, že jasně. jsem přestal hrát Hearthstone. Druhý No. důvod bylo to, že ten lifestyle byl šílený, že jo. Ty musíš jako fakt streamovat každý den 8-10 hodin. Abys jako mohl jít jako full time, si myslím. Tak Jo, ale jo. potom jako ty to skončíš, seš úplně vysuslej psychicky, nemáš chuť jako, nebo aspoň já jsem tak byl, já jsem neměl chuť se potom třeba jako s nikým bavit ani jedno slovo, protože já jsem byl úplně vyšťavený prostě. Protože si tady furt mluvil do něčeho hustého. No Rozumím. a pak je to takový to, že doopravdy nemůžeš jít ani na tu dovolenou a nevím co všechno, no. Takže to. Hele, tady máš krásný dotaz. A Drakovina na vlastním kanále ano nebo ne? Panáčku, ano, asi, ale nejdřív jako chceme těm drakovinám dát nějaký jako prostor, aby vylezli, jakoby aby se stali trošku samostatnýma a potom si založíme ten vlastní Twitch kanál. Taková je aspoň představa, no. Zatím přece jenom, když jsme to streamovali u nás, tak jsme tady měli třeba 80-90 aktivních diváků, když to streamujeme u Freeze, tak jsme tady měli 130-140 jako aktivních diváků. A vlastně to, kdyby jsme začínali na novém kanále od začátku, tak jako hodně štěstí. Hodně štěstí. Jo, takže jakoby tady z toho hlediska si myslím, že zatím jako největší dává smysl to jet na tady těch našich kanálech. No. Ukradněte pro sebe doménu. Máme. Máme, máme, máme. To byla první věc, co jsem udělal. Aleš je tady v tom jako hodně dobrý, musím říct. Je, Aleš, prostě fakt na začátku jsme se o tom začali bavit, vymýšleli jsme to jméno a hned tak jsme ho vymysleli jako do minuty, Aleš podle mě koupil úplně všechny domény na celém světě. Ne, to ne, ale Drakovina. jako Máme. drakoviny.cz, drakoviny.com, myslím, máme, No. no. Hustý, hustý. To je No. jako, už to není moje první rodeo, tohleto. A jakoby já, že jo, já hlavně drakoviny, pro mě drakoviny vznikaly jako takovej relax, že já jsem si to chtěl zahrát. A já jsem věděl, že prostě nemám reální kamarády, který to hrajou. Takže mi nezbývalo nic jiného využít moje Twitch kamarády. A navíc to, když to jako člověk, že jo, streamuje, tak ho to donutí to dělat na té regulární bázi. Takže vlastně se donutíme hrát i často. Ale jako vždycky všechno beru jako projekt, z kterého může se něco vyvinout, takže tudíž není zase jako důvod být hloupej a takovýhle věci si nezařídit, že jo, samozřejmě. Twitch To kanál máme taky máme taky, už. to máme taky. Aleš je šikovný v tomhle, no. Ne, je to furt fun. A nevím, jako těžko říct, jestli jako i ta komunita na to je tady dost velká, aby se to nějakým způsobem dalo. Možná to, no, Já nedokážu si myslím, posoudit. že na druhou stranu jako otázka, jestli je tady velká komunita. A to je to, co jsem jako to, co já říkám, jo? Že já si myslím, že v České republice specificky, aspoň tak moje generace, těch, já nevím, třeba 22 až 30, si myslím, že my jsme všichni, co já si pamatuju, a když se zeptám kohokoliv, který ho takhle znám v tady věkový bublině, tak mi řekne, že hráli Dračí Jo, doupě, když ano, byli ve ano, škole, nehráli to s ano. kostkama, ale hráli to takovým tím způsobem jako vypravovacím, Ano. že Ano. jsme na škole v přírodě Přesně. a povídáme si příběhy, že jo. Jako si Ano. pamatuju prostě Star Wars a Dračí doupě, jako. To jsme pařili pořád, že jo, protože jsme v té době vyšlo Star Wars 2, jo, a ještě jsme viděli prostě Star Wars 1, takže prostě já jsem byl, že jo, nebo kámoš byl Darth Maul, já jsem byl nějaký jeho bratr, který tam jako pobíhal, že jo, a náš kámoš byl vypravěč a jeli jsme prostě, že jo. Jasně. A nebylo to takový to jako hoď kostkou, ale jak na něj chceš zaútočit, že jo, a teďka to musíš vymyslet prostě a jo. Takže tak já si myslím, že tady ta komunita, takováhle komunita, tady je obrovská. Obrovská. To taky A vidím. já si myslím, že takovouhle komunitu, pokud jako to uděláš pro ně zajímavý, tak takováhle komunita se vždycky chytne nějakého takového kontentu, pokud jako to bude zábavný, že jo. A navíc
furt, já si myslím, že musíš jako vytvořit i tu komunitu nějakým způsobem. Jako to si bude nalhávat jako critical role. Ano, jako samozřejmě pomohlo jim to, že nějaká ta komunita na tom té Americe jako je, ale taky prostě si myslím, že svým způsobem si ji hodně i vybudovali teda. No. Jo, asi ono. Nedokážu říct. Oni měli jako critical role, minimálně měli ještě to štěstí, začínali pod tím Geek & Sundry. Což byl, že jo, ten pořád, no, ten kanál na YouTube a na Twitchi, který pod sebe schraňoval všechny tadyhle ty nerdovský seriály a nerdovský pořady, jako tam. Jednak jo, vysvětlovali, jo, jak se hrajou stolní hry, jednak tam vysvětlovali, no, hráli stolní hry, že jo, prostě s celebritama, jednak tam byl tady ten critical role, ještě tam byl nějaký další dračák a ještě určitě tam měli nějaký další věci, já jsem to ani všechno neznal, jako měli takový ty různý nerdovský videa, prostě taky ty klasický, jako třeba zpívací, podle mě tam taky měli. Taky ty prostě jako líbivý na YouTube a tím se jako dostali nahoru do té komunity, mi přišlo taky. Čiže to bylo Geek & Sundry, že jo? Geek & Sundry. Geek & Sundry. No já odteď znám ty, že jo? Ještě jak se jmenuje Felicia. Felicia Day. Jo, která dělala takový to... jak se to jmenovalo? To byl úplně geniální seriál na YouTube. Jo, já vím. S emočkama, že jak hrál nějaký to vovko, nebo něco takovýhleho. Jmenovalo se to něco jako, no, něco jako roleplay taky, ne? Nebo něco, ne? Nevím. A to bylo geniální. Jo, ale já vím, co myslíš, no. Já jsem tam hodně koukal, podle mě pod tím byl taky ten Will Wheaton, že jo, s tím tabletopem. Tak jsem se k tomu možná dokonce i dostal sám. Jo. Will Wheaton tam, že jo, dělal hraní stolních her s celebritama. No. Tak na to jsem koukal. Byl Wheaton, to je taková jako, já vždycky nevím, protože... The Guild se to jmenovalo, ano, The Guild. Jo, yeah, The Guild, ano, ano. Jak to bylo? Needn't me and my MMO, so many places we... Jo, a date with me and my MMO, so many places... Prostě tam, že jo, zpívá o tom, jak můžeš dejtovat jako její imaginární postavičku, protože to je stejně lepší než v reálném světě, že jo. Tak bylo to, no. Jo. Do you wanna date my avatar? Přesně ono. Tak se jmenoval ten song. Jo. No a navíc přesně, jako Stranger Things máš docela jako mainstream seriál, který jako tomu taky dá nějakou jako, nevím, no. Hlavně D&D je super, že jo. Hlavně D&D je super, že když to neznáš, jako máš trošku nějakou představivost a něco, tak si myslím, že se toho může chytit kdokoliv. Když samozřejmě my nerdi s tím máme jako výhodu, že jo. Přesně, pak to bylo v Big Bangu, že jo, taky D&Dčko. Jo, to je vtipný, jo. Teďko já jsem mi vyskočil na YouTube jenom nějaký video z Big Bangu, kde s tou hlavní partou, že jo, se Sheldon a tady s těma to hrály holky. Ten dračák. A oni tam něco jako Sheldon říká. Ale já jsem asi nikdy nehrál dračí doupě s holkama. A ty holky mu říkají, no, Penny mu říká, neboj se, to nikdo. To je přesně ono, že jo? To je přesně ono, no. Holky to nehrajou. Tak to se vrátíme k tomu, že na Twitchi máš 85% male populace, že jo? Jako fakt? No, to jsem říkal, že 85,4. Yep. Jsou všichni chlapi, no. Ne, 81,5, kecám. Prostě tady jsme jako větší prostě máme k tomu nerdství? Možná trošičku blíž. A teďka ona ta otázka, jestli to je kvůli tomu, jak to bylo marketingové, víš co, jak bylo prostě dělaný, že jo. Minulosti hry byly čistě jako třeba Nintendo hry, tak byly dělaný jako reklamy čistě pro kluky, že aby to bylo zajímavý pro kluky. A holkám se dělaly jiný reklamy, jo? Takže ono svým způsobem je otázka, kolik za to může společnost a kolik je to kvůli tomu, že lidi k tomu mají predispozice, jo. Ale zatím to tak prostě je, no. No a pak Mariša, že jo, má vlastní D&D session jenom pro holky v Critical Role. Jo. Že tam má prostě 7 různých holek. Taky ne. Ale to je dobře, že jo? Já si myslím, že takhle to má být. Když teda Flauí říkala, že krotitelé draků mají moc holek. A to říkala holka, jo, takže nevím. Flauí nějaký šovinista strašný. Na Gameconu je 26% děvčat, jo? Říká Jarek.
Tak já to znám i, že jo, já jsem chodíval kdysi na festivaly fantazie, protože jsem hrál, to je v Chotěboři, kdo neví, super akce, doporučuji, oni zdají každý rok, dokonce dvakrát, myslím, zimní a letní, já jsem vždycky chodil na ty letní. Ale to taky, že jo, prostě všichni sklimený radí, že jo, jako 70% jsem jako chlap. Jasně, no. Vždycky jenom pokec, no. Atlasím. Je to tak, no. Ale musím říct, že mě se teďko jako i, no, dost lidí, co mě říkalo, že by si stál třeba v Ledenicích, víš, který naší skupině zahráli, tak i holky prostě říkali, že vlastně proč ne. Jo. Jako opravdě naopak, jo, já dnešní době mám pocit, že ty holky jsou tomu jako často víc jako otevřený. Protože když máš nějaký takový jako mača kluka, že ti řekneš, že ty hraješ to další doupě, jo. Debílku. A já řeknu, a debílku, ty netušíš. Jo, ale... Takže ono, jak se to vezme, jo. No, já si myslím, že to je hodně daný tou společností, jak to prostě bylo marketovaný jako těm, že... A přece jenom a těch kluků, který si umí najít holku, je víc než holek, který si umí najít kluky. Takže pak jako těm klukům, to do toho jsem patřil i já, že jo, nějakou dobu, jak prostě jako nezbývá nic jiného, než prostě si narodit, že jo. Pařit, no, narodit si. No, narodit si, jako, feels good man, vole. A zase Mercer říká, že někdo to dělá musí prostě. Někdo musí být zavřený v tom sklepě a hrát to dračí doupě a být nerd pořádně, prostě jako. A mě na, prostě mě jako baví nás to, že jo, tak prostě. Těch lidí, co běhají venku, je spoustu. No. Hele, co jsem tady ještě měl teda, jo. Zase jenom holky, to by bylo něco jiného. Flauji už vymýšlí, že bude dělat pána hezkyně holkám do budoucna. Tak jo, hele, dávám ti Flauji za rok, jo? Za rok očekávám. Drakoviny, female edice. A může být ten one shot jenom pro holky, jestli si jako sežené? Jako vy znáte nějaký holky, který by do toho šli? Tak Flauji, máš kámošky? Už jsme tady minule řešili, myslím, ne? Možná jo, no. Ona nemá žádný kamarády. Já vím, no. Vlastně to jenom vymlouvá, že jo. Tak. No jako já nevím, jako streamerky hodně, že jo. Teoreticky, já si myslím, že asi největší smysl to dává možná pro ty streamerky, protože k tomu budou mít jako blíž na té kameře se nějak jako pohybovat, že jo. A otázka, jestli by chtěli, že jo. Mám kámošky, jsou mega vtipný, no tak vidíš. To jedna sedí v koupelně? Pro... Tak Flowy, očekáváme one shot. Fakt vtipný, jo. Mám mega vtipný kámošky. Moje kámošky jsou jenom vtipný. No jako teda popravdě, jako co si vám nelhávat. Kdybyste viděli moji vránu, tak jako i já můžu být taky jako jenom v holčičím one shotu, jo. To bylo nejlegendárnější úplně. Takže, když tak se přidám. Nejsou to koupelnový kachle, to je koberec na zdi. Koberec? Jo. Proto si myslíš, že jo, to vypadá jako dlaždičky, no, kdybys byl trošičku. Nevím, proč to mám prostě, tak já to tam jako zvednu, abyste tam nekoukali, no. Takhle to vypadá. Jo, ono to vypadá stejně. Já mám totiž níž židli, aha. Aha. No, hele, ty teď nedošáhnu na zem zase, jak jsem malej. Východní zvyk, no tak tady my jsme jako jižní část, že jo, tak to je taky blíž a už prostě nás tady chytají, no, ty Turci a tadyhle ty. No jako popravdě, že jo, teďka jsem byl na toto, právě Jirka jako to vidí, jak to dělá ta buržoazie a nejenom buržoazie, ale ta šlechta prostě v minulosti. Já jsem teďka byl na těch pár hradech zámcích, jsem si to prošel teďka za poslední 3 dny. A jako všichni tam měli prostě ty gobelíny na těch zdech, že jo. Ideálně ta Jirku, měl bys tam mít nějaký prostě aspoň Ježíše, který jako, nebo Davida a Goliáše, nebo něco takovouhle biblickou věc, aby se jako to skopíroval pořádně. Takže trošičku za to body dolů, ale jinak jako myslím si, že pohoda, že? No a ještě se říkalo, že jo, že tlustý jsou bohatý, tak to taky jako na tom člověk potřebuje trochu malinko zapracovat. Už. No taky pracuju, no. No když mi někdo říká, že jako tloustnu, proč ne vlastně? Hele, zpátky k dračáku, no, zpátky k nějakým našim tématům. Já jsem ještě se chtěl zeptat, co Tarik bere jako teďko nejdůležitější úkol po tom, co
se tady vyřeší les. Nemám. Já teď, jakoby tady takhle žije fakt celý ten svůj život, jo. On prostě brouzdá tou krajinou a snaží... Jako takhle, kdybych měl mít jako svůj hlavní goal, za kterým si jdu, tak jako chci zjistit, proč jsem tady na té zemi. A s tím způsobem jako pro mě, já to osobně beru trochu jako vězení. A tak jako proč jsem tady, ale jelikož neví vím... Jak, ne? Co? Tady jako neví jak. No právě, zjistit. Protože jako, a vzhledem k tomu, že jako nevím jak, tak jako prostě... A budu brouzdat po té zemi, dokud se bohové jako nerozhodnou, že si na chvíličku budou hrát zase se mnou, protože jejich jiný figurky je přestali bavit, že? Jo. Takže já na ně mám trošičku takovýhle prostě názor a z toho důvodu, jak jsem už říkal minulost, jako předtím, že tak hodku zpátky, že vlastně je jedno, kde budu, pokud něco bude potřeba, tak jako ten Bůh se zařídí, no ta šaté se zařídí jako sama, jo. Jasně. No, a jinak teda samozřejmě plátová zbroj, teda, to je taky pravda. Plátová zbroj je pravda, veď? Plátová zbroj je asi ona, peníze. Ona stojí, ty vole. Je to ani to prdel, no. Hlavně tady jako všude rozdává gold prostě, jako když mu někdo jako s něčím trošku pomůže, nebo dá radu, nebo jako tak. No co si myslí o Hurmovi? O kom? O tom Horn, ty mu říkáš Horn, ale já jsem původně ho pojmenoval Hurm, tak ale budeme mu říkat Horn už. Jo, aha, a fakt, tak jsem mu ukázal jméno. No se to blbě tady přesto slyší. No, já nevím, já o Hornovi si myslím... Těžko říct, jako, podle mě to je takový jako klasický ochlasta, který... musí mu prostě spadnout jako něco na hlavu, aby se dal dohromady a změnil svůj život, anebo se uchlastá k smrti. A tak nějak jako beru a prostě ho beru jako další část společnosti, protože takových lidí je hodně. Takže jako já to neberu jako nic zlýho, nic špatného, nic dobrýho. A na druhou stranu popravdě jsem trošičku bral to, že jako chtěl teďka vzít že od toho obchodníka na tu cestu, tak jsem to vzal jako, že možná jako se chce pochlapit, jo, možná doufám, že teda nebude to tak, že jako chtěl vykrást tu papu kořenářku, takže se domluvil s těma dalšíma třema hajzlama, že přepadnou obchodníka po tom, co 50 metrů zajdou za vesničku, jo. To mě byla hnedka druhá možnost, která mě napadla a tadyka taky napadla a proto i obchodníkovi jasně ukazoval, že to možná není dobrý nápad, ale my se do zřídla určitě budeme vracet, jestli ho protože jako pokud tady co se stane, okradou půlčíka, tak se okamžitě vrátí do zřídla a budou chlastat ve zřídle. Takže se to dozvíme hnedka zpátky, když se vrátíme z lesa. Dá mu přesně přes držku, že jo? Takže jako ono, a zase si myslím, že Hor není tak zlej, nebo nepřišel mi jako zlá postava na to, aby ho zabil. Jo, takže maximálně, doufám, teda tady měl takovou jako pocit z toho aspoň. No, že maximálně byl třeba akorát jenom jako no. Jo. Takže tak mě, tak, no. Jerson mi psal do nějakých zase poznámek, do nějakého feedbacku, že mu už ty hlasy a těch postav moc různých přijde rušivejch. Co si o tom myslíš? Vůbec. Ne? Není tam ještě moc NPCček šílených. Ne, ani náhodou. Já si myslím, že to je to, co tomu přidává strašně dobrou věc. Protože přece jenom svým způsobem tady to je hlavně talk show. Jo, jako jo, máš tam nějaký jako dráka lítajícího, nějaký staty, dobře, když je boj, tak jako potřebuješ vidět ten boj, že jo, asi. Ale ani nemusíš vlastně, jo, protože ono svým způsobem, no, a je to talk show a já si myslím, že proto jsem i se snažil trošičku tlačit všechny do začátku, aby měnili si ty svoje hlasy, když hrajou za tu postavu jinak, protože já si myslím, že tomu přidává teda osobně víc. A myslím si, že jako víc hlasů, pokud jako ty s tím nemáš problém, tak jako... Trošku se sem tam už ztratím, ale... Potom ráno se probudím a nevím, kdo jsem jenom. Když se kouknu do zrcadla, Jirka zase, dobrý. Nevypadám jak gnom, nebo tak. Ne, ale no, já s tím asi nemám problém, jako mě tu zatím mi to přijde... No.
Jako možná nemusíš jako dělat úplně všechny strašně afektovaný, že jo? Ano. Afektovaný? Jakoby, že ne afektovaný, to říct jinak, jako strašně distinktní. Že jako ty některý, jakoby, že přijde mi, že těch hodně těch charakterů máš jako nějakým směrem hodně výrazný. Jo. Zatímco, že jo, hodně jako třeba těch obyčejných charakterů nemusí být až tak. A na druhou stranu mě teda přijde jakože dobrý, že teďka vlastně ty si ukázal, že ty gnomové mají nějaký ten styl řeči. Už jsme to uviděli vlastně u dvou gnomů, že jo. Takže jako když to vlastně budeš držet, tak to dává jako smysl. Jo. Ano. No. A i drpaslíky jsem podle mě tak jako částečně nachytil do té ruštiny. Jako já se to snažím, no, ale prostě není to jednoduchý. Jako trvá mi to taky, není to jednoduchý prostě za mě, no. No a teda asi, jako, jestli to chápu správně, tak jako doufám, že očekává, že slunečnicový pobřeží budou jakoby Moraváci, no. Protože já mluvím tak trošku moravsky. To tak, já to asi nemám, já tam připravený ještě, no jako můžu, ano, ale mám tam připravený ještě jeden přízvuk pro dost lidí. Jo. A nevím, na co nevím, použít. Jestli to půjde. No na co to přesně použít. Mám jako, ještě mám v záloze podle mě tak čtyři přízvuky, který jsem nepoužil, z čehož dva mám jako vybraný, kam je chci dát. A pak mám ještě dva, který držím. A ty uvidíme, no, ty se tam možná někdy objeví a nevím, kam je dát úplně přesně. No, protože já jsem si říkal, že to je možná jako blbý, že já mám takový ten moravský, ostravský trošku přízvuk, jsem tam hodím, že jestli to není... Jo, já jako třikánsky zvládnu mluvit asi. To bude, jako ono to, není to teda stejný samozřejmě, ale někdy to hodně k tomu zbíhá, když mluvím moravsky, tak mi to zbíhá do té cikánštiny. Tak to asi mi půjde, ale pak tam ještě, no mám tam připravený dva hezký přízvuky, které se ti budou líbit. Je to vtipný, jako nad těma přízvukami. My jsme právě s kamarádem i si stahovali videa různých přízvuků, jako v češtině a tak. A moc toho jako dostání není, popravdě, na internetu, jakože ukaž mi Angličana mluvícího česky. Není, no. Ukaž mi Francouze mluvícího česky. Jak si to musím tak jako vytvářet. Prostě nejlepší je to z těch filmů pro děti. Z toho Asterixe kresleného. Tam prostě berou úplně 3/4 přízvuků, že jo. No, tak jasný, je prostě no. ten Germán. Germán Cylindrik je prostě přesně ten, no ten mluví s tím F. Teda ne s tím H, ale s tím F. No. Takový to tlustá pan první, já? Já. No, tak ten tam mluví, že jo, prostě proti tomu Obelixu, já nevím, kdo to věděl, 12 úkolů pro Asterix se to jmenuje. To je to s tím, jak obcházejí ty úřady, ne? No, přesně, ne. Přesně. Tak tam asi druhý, třetí úkol byl tadyhle ten ninja, nějaký ten karatista prostě a byl Germán Cylindrik se jmenoval. A ten říkal, tlustá pan první, já? No přesně, já nejsem tlustý. Kde bereš všechny ty svoje hlasy, přízvuky? Trénuju doma před zrcadlem, no, pravda. No když si tvořím tu postavu, tak si to tady zkouším ještě předtím, že jo? To no to není konečně nic za prdel, no. Hlavně teda popravdě není prdel potom, když... třeba já mám jenom jednu postavu, no. A i tak mám problém se chytit do toho Tarika po každý a přijde mi, že po každýho mám trochu jinýho. Jo, já se toho taky bojím, že se mi to stává. Ale no, prostě je to akorát v odcviku, podle mě. Že mi to akorát bude trvat chvíli. A když se na to jako myslím, tak si myslím, že se mi to bude zlepšovat, no. Myslím, no že... Samozřejmě nejvíc baví. Teďko budeme rozjíždět v Lenicích nový dobrodružství. A bude z vovkařského světa. No, vyjde Vanilla, že jo, tak si musíme zahrát D&Dčko z vovkařského světa. Zase bude ještě jiný kamarád než Kuba vyprávět. A vím, že chci hrát goblina, protože prostě goblinský hlas mě totálně baví. To je prostě fakt nejzábavnější úplně. Nevím. Jako ty si třeba se týče jakoby takhle literatury, fantasy nebo takhle nějak. Máš četl jsi něco nebo spíš? No, četl jsem asi většinu, nebo minimálně jsem jako aspoň nějak načet začátky knížek a tak. Že jako mě zajímá, jak jsi se jakoby dostal k tomu D&Dčku ty třeba. My jsme to řešili nějak posledně s Kubou. My jsme, no k D&Dčku ne, k dračáku obecně jsem se dostal vlastně tak, že můj táta hrával v kapele. A hrával prostě na klávesy a na nevím co všechno. A s lidma z tady té kapely jezdil na nějakou chatu. A já jsem tam jel jednou s ním, když mi bylo 6, 8 třeba. A jeden z té kapely, další člověk tam měl taky svýho syna a ten hrával dračí doupě. A už to docela uměl. A šli jsme někam na vycházku a on si celou vzal kostku a řekl mi, tak budeš trpaslík alchymista a tohle to prostě se tam děje v tom světě. A já jsem mi čuměl, že no tak jo, to je super, ty bláho. No a takhle to bylo jako moje úplně první dobrodružství.
Potom jsem to přines tady do Ledenic právě na základku ke Kubovi a tady k lidem jako obecně ze základky. Jsme hráli prostě po škole, že jo, jsme si sedli do parku a kecali jsme. A potom jsem to na střední už nějak nehrál, protože ta skupina tam fungovala trochu jinak. A pak jsme to právě po nějakých letech tady reinkarnovali. Kuba v té skupině úplně nezačínal, ale prostě je to skupina, která hraje doteďka. Jsou to jako lidi okolo softballu a lidi, co přestali se softballem a prostě lidi, jako co se tady různě pohybujou. A začali jsme hrát dračák původní, vytvořili jsme s jedním kamarádem svět a chtěli jsme PGovat ve dvou. A mě to vydrželo asi měsíc. S tím, protože prostě, nevím, já jsem nějak... nějak mě to nebavilo v těch dvou PGovat. A já jsem dělal ještě víc softball, než ho dělám teďkon. Já jsem prostě fakt byl každý den na hřišti a nějak jsem prostě... Ještě jsem do toho odjel na Zéland. Já jsem byl zimu na Zélandu celou, jsem tam bydlel a pracoval. Takže jsem to jako vypustil, ale jak jsem se vrátil, tak už jsem s klukama nějak zase začal hrát. A od té doby vlastně tady táhneme tu naši skupinu a hrajeme to. Do toho ještě ten Kali, který nám dělal ten původní feedback, jo, ten jeden klučina, to je jedno, tak ten založil skupinu v Praze, tak v té taky hraju. Takže teď jsem měl jako dva a do toho teď jsem ještě hledal, co bych jako mohl hrát, protože jsem chtěl hrát ještě něco a našel jsem tebe. No. Bobby. Ten Discord, no. A já taky jsem ti asi neodpovídal asi půl hodiny, ne, jako asi dva týdny a pak jsi mi napsal na Twitteru a tam si udělal správný moment. A já jsem nevěděl, kdo seš, jo? Já jsem vůbec nevěděl, že jsi jako nějaký streamer nebo tohleto. Jsem prostě psal random člověkovi v první chvíli. Dobrý. Jo. Dobrý, ale jakou máš přísahu? Jako mám přísahu Conquest, ne? Jaký to je v angličtině? Nevím, jak se to jmenuje. V překlad. No, jako... no to je v Xanatarovi. Do... Že jo, v Xanatarovi je Conquest. A v češtině je tady Xanatarův v průvodce vším. Moc to docela hodí k té mojí postavě, protože jako moje postava, když nepočítám válku, že jo, na Slunečnicovém pobřeží a trénink jako v klášteře, a tak jsem vlastně strávil většinu mého života na cestách s takovou partou, skupinou přátel, kde jsme prostě chodili po turnajích, snažili se vydělávat peníze tím, jak bojujeme. Sem tam jsme prostě odprovázeli různé karavany nebo postavili dům, když nebyla jiná práce. Takovýhle věci. Takže jako já jsem hodně cestoval a to je takový jako se mi tomu hodí, protože vlastně to jediný, co tak nějak jako jsem celou dobu si piloval, tak byl ten boj, že jo. Takže jako porazit... Přísaha dobývání se to jmenuje. Dobývání, jo. Dobývání, přísaha dobývání, no. V tom z kostky, z těch pravidel. No takže dobývání, no. Dává mi to jako největší smysl. Jo. Sanatara, no, to je. Tam taková krásná paladinka, týka k tomu. No a takhle jsem teda jinak začal já vlastně s tím dračákem, že mi to kamarád ukázal. My jsme teda ještě s tím člověkem, s tím od toho muzikanta synem, jsme hrávali tady v Ledenicích, když jsem fakt jsem úplně malinkatej. A on teda jednak mě naučil hrát i kartičky Pána prstenů, takže já jsem strašně dlouho potom hrál kartičky Pána prstenů. A on nás sem jezdil škubat vždycky. Jako škubat, že prostě jsem přijel a vojebal mě o všechny... Dobrý karty, dobrý derka. Jsem měl. Jo. A já jsem to vůbec nechápal, že jo, prostě jo, jasně, tak já ti tady to vyměním. Tak ten nás tady škůbal vždycky, to bylo vtipný, ty vole, když se jako zpětně vzpomenu. Ale jinak jsme s ním prostě měli vždycky třeba sobotní sezení na 8 hodin. Hráli jsme tadyhle v klubovně od přírodovědního kroužku. Sedli jsme si tam a hráli jsme. Já jsem nejčastěji zhrál, že jo, nějaký hobity, trpaslíky, furt ty věci, no. Ale z Xanatara je to, Jariku. Jo. A ještě tady mám asi na tobě otázku. A budeš nějakou inspiraci z Warhammer Fantasy, třeba monstra, rasy, zbraně a i nějaká magie? Z Warhammeru asi moc ne. Z Warhammeru mám postavečky, když tady takhle vyjedu ze závěru. Ej! Tak mám z Warhammeru takhle postavečky, které budu teďkom barvit. Ty jsou natřený jenom na černo. Jo, tak to je takový můj... To budete moc válčit proti Flowey společně. No, protože ona taky má nějaký postavičky z Warhammeru, myslím. Taková moje jako zen chvíle, kdy si prostě sednu, a moc mi to teda poslední dobou neděje, že to nějak nestíhám. Ale prostě si sedneš a mě se ještě totálně klepou ruce, že jo, takže prostě je to dobrý na tu moji jemnou motoriku
si hezky něco napsat. No, nakreslit na ty postavičky. Tak to mě baví, ale jinak jsem z Warhammeru, já jsem nehrál ty hry warhammerovský, ani jsem nečet knížky, popravdě. Já jsem, mně se líbilo Warhammer 40 000. Hmm. To byla jako ta hra a i potom jsem si četl nějakou tu knihu, myslím. A jinak ještě, jestli se teda ptal, tak teď končtu toho Gamena, to mě baví hodně, ty americký bohy. To je fakt super knížka, jak je ten seriál, že jo, k tomu, jak jsem říkal už. Pak jsem vyposlouchal nějaký pračety. Klasika, zeměplopu. To je základ. Když jsem poslouchal, teď nemám i v knížce, že si ještě jednou jako přečtu. Já z toho mám si trochu jiný zážitek, když to poslouchám. Hmm. A jak máš všechno při ruce, musíš to tahat takhle od nikud, že jo, prostě. A mám tady vedle sebe taky ještě Asterion. To je, že jo, ten původní dračák. Třeba Zlatá pavučina, tak z toho jsem taky teď konečně něco bral, nebo jako aspoň... Já se vždycky třeba jenom prolouskám a vemu si nějakou inspiraci, co vlastně ještě potřebuji do toho svého světa dodělat. A ty třeba jako děláš si nějaký jako svoje úplně monstra? Jako svoje monstra? Ještě ne. Ještě nemám pro tady to dobrodružství. Ale, a třeba i v jiných dobrodružstvích? Jo, tak my hrajeme úplně vlastní svět, že jo? Jasně, takže tam vlastně musíš. Takže do toho D&Dčka jako toho moc připraveného nemám, popravdě. Mm-hmm. Že to akorát jako celý přenáším do toho D&Dčka. Mm-hmm. Jako to už je jenom o systému, to jako je jedno. Jo, ale no, tam si musím vytvořit úplně všechno sám v tom našem systému třeba. Ale co jsem to chtěl ještě? Jo, z čeho ještě bereme tu inspiraci vlastně? Tak já v poslední době taky s Critical Role, prostě jako to se asi přiznám, že proč ne vlastně. Hmm. Ze všech různých videí. A mně stačí vlastně poslední dobu jenom číst pravidla. Že já tady mám třeba Mordenkainena. A prostě si teďkom pročítám jako o démonech a o světě z tohohle, že jo, prostě jak jsou ty sféry, jako devět pekel a trhlina, nebo jak se to jmenuje v češtině, abyss, jo, prostě. A pročítám si tyhle ty věci a ono se vždycky něco mi vyleze do hlavy. To já si myslím, že to je podle mě jako strašně důležitý teda osobně tady to. A že to si myslím, že to je nejdůležitější, když máš nějakou jakoby tu backstory i těch potvůrek za, že jo, jako přesně, jako tady démoni. No mně se třeba strašně líbilo, což mi bylo strašně líto právě, když jsme hráli s Rickym, což jako chápu to, že vlastně jsme hráli jakoby předpřipravený dobrodružství, takže to tam jako nemělo co dělat, že jo, samozřejmě. Mm-hmm. Ale já jsem měl, že jo, jako svoji bohyni Raven Queen a to je taková jako úplně specifická bohyně, která se dostala k té moci úplně jinak než jako bohyně, jako ostatní bohové, protože ona vlastně byla jakoby jako že jo, královna elfů. Mm-hmm. A to je jedno. No ale je okolo ní strašně moc backstory. Mě pak nasralo, když jsem to Rickymu jako posílal párka, ať se to podívá, ať se to koukne. A pak on si to ani jednou nepřečet, ani se to nepodíval. A jako pak jakoby to za toho pána jeskyně, hlavně to je to, co já vždycky říkám, jo. Dračí doupě ti dělá prostě pán jeskyně. A to samozřejmě, jasný, hráči jsou důležitý, když prostě budeš mít hráče, který nebudou chtít nic dělat a jako, nebo já nevím, a je to prostě podle mě o tom pánu jeskyně a naštěstí máme jako takhle dobrýho pána jeskyně jako Jirka, jo, takže, nebo aspoň já si myslím, že máme kurva dobrýho pána jeskyně. A doufejme, že si to myslí i krotitelé, no aspoň to jsme tak zaslechli, tak si to snad myslí i krotitelé, za to jsem taky hodně rád. Jsi dobrý. Byla ta kniha s těmi démony, Mordenkainen Tomb of Foes se to jmenuje. A je to, že jo, normální příručka, prostě jedna z těch ne dobrodružstvových, ale z těch hlavních, jako je Monster Manuál, ten Xanatar, o kterém tady teď mluvíme, a ten Volos Guide to Monsters, nebo jak se to jmenuje, tak to jsou jako ty hlavní tadyhle tomu. No. Tady tu mám jedinou asi v tištěné verzi, já všechny ostatní mám v počítačové. No. Máme ještě nějaký téma? Já bych strašně omlouvám, ale bych to možná zapíchnul, protože jsem strašně unavený. No, už jsme tady 2 hodiny skoro. Jo, protože já jsem za poslední 3 dny toho jako vychlastal tolik a naspal tak málo, že ještě potřebuji si, já ještě právě hlavně potřebuji dodělat na zítra ty závěrečné scény, totiž jsem jako neměl na to čas, že? Jo, úplně to krásně sedí, hele. Jo. Tak jo, děkujeme vám všem, že jste tu byli. A zítra nás sledujte.
Je to tak, zítra u Fríze od 6. Měli bychom od 6, být klasicky, zase normálně. Tam budeme mít nějakou tu waiting screenu teda. 6.20, že jo, by se mělo se spuštit, jako 6 se počítáme waiting screenu, si můžete pročíst něco, pustíme nějakou odbičku a 6.20 pojedeme. OK. Tak jo. A jinak trakoviny, všude sdílejte trakoviny. Je tak. Je tak, ještě jednou. Máme, by the way, už máme víc než 100 subů na YouTube. Hmm. A to znamená, že máme i vlastní už link, takže vlastně to je youtube.com/drakoviny. Že už to není takový ten divnej sansour. A ono funguje obojí ještě. Funguje, jo. Tak to je dobře. Dobrý. Tak, balíme to. Já se omluvám ještě Jirkovi dneska i vám, že jsem byl takový moc jako mrtvej, nebyla jsem úplně nejlepší konverzace. Víš, co jsme s tebe vytáhli a ty jsi nám řekl dost. A jsem unavený. Tak jo, mějte se hezky. Čau, čau. Čau, čau.